Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost. Přímo z poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viagry? Aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak, výborně, já se tam jenom takhle šoupnu, abych tam byl taky mezi váma na obrazovce. Já vás ještě jednou vítám, vypadá to, že to netrvalo tak dlouho a problémy se vyřešily s připojením, takže můžu přivítat dnes opět v pátek, kdy je 19.10.1917, ano, můžu přivítat jak Vítka, ahoj Vítku. Ahoj Pavle, zdravím tě a zdravím všechny posluchače. Tak samozřejmě hlavního protagonistu, pana VK. Ahoj, VK. Ahoj, Pavle, ahoj, Vítku. Já vás také zdravím všechny posluchače u dnešního vysílání. Já se omlouvám, ale opět byly technické problémy. Doufám, že to všechno bude v pořádku. Takže přeji vám všem krásný, pěkný večer. Ano, výborně. No, má role pro začátek prozatím skončila. Další bude, až když budu pouštět nějaký písničky, nebo potom v poslední hodince, kdy budete moct volat na náš telefon 608 12 14 19 do plzeňského studia. Zapamatujte si to, do plzeňského studia dnes. No, Vítku, a už máš slovo, prosím. Děkuju, Pavle. My dnes si to vysílání rozdělíme totiž na jednak tady v první hodině budeme probírat záležitosti, které se týkají zejména tady Turecka ohledně saúdské ambasády, protože na to lidé opravdu čekají. Já jsem původně chtěl začít domácí politikou, protože přece jenom doma, co se uvaří, tak to se musí i nejenom tady uvařit, ale i sníst, ale VK mě trošku zabrzdil, přibrzdil, říkal, že je lepší právě řešit Turecko, takže pojedeme Turecko. A potom můžeme okomentovat dozvuky, řekněme, určité reminiscence ohledně druhého kola senátních voleb, doplňovacích voleb, které proběhly minulou sobotu, pátek a sobotu, minulý týden, ale především tady prioritně se vydáme do Turecka. Jak už všichni víme, turecká policie obvinila ambasádu Saudské Arábie v Istanbulu za vraždu novináře, který kritizoval saudskou královskou rodinu, respektive saudský režim. Nicméně Saudové to stále popírají. Turecká policie aktuálně prohledává kvůli tomuto zmizelému novináři Jamalu Khashoggičímu Bělehradský les na předměstí Istanbulu a farmu poblíž města Jalova u pobřeží Marmarského moře. Vyšetřovatelé už prohledali saudský konzulát v Istanbulu a rezidenci konzula. Z obou budov odnesli velké množství důkazního materiálu. Do jaké míry je ohrožena stabilita saudského režimu? Protože vedle této zjevné vraždy novináře tu máme brutální vojenskou operaci Saudské Arábie v Jemenu. Současný saudský korunní princ Mohammed bin Salman si musí být těchto přešlapů zatraceně dobře vědom. Nicméně Donald Trump ještě varoval, aby se Saudskou Arábií nezacházelo jako s viníkem ještě před prokázáním viny. Což poukazuje na skutečnost, že Mohammed bin Salman, saudský korunní princ, je Trumpův klíčový spojenec. Vzpomínáme si také na sobotu a neděli 20. 21. května minulý rok 2017, zhruba před rokem a půl, kdy do Riádu zavítal Donald Trump, který tady sjednal dohody ve zbrojní a hospodářské oblasti za téměř 400 miliard dolarů, což je v přepočtu zhruba 9 bilionů korun, tak. Což samozřejmě vysvětluje výraznou shovívavost a omlouvání Donalda Trumpa ve směru k Saudské Arábii. O co se tady hraje, VK? Nevrací Donald Trump Turecku úder za nevydařený puč před 2 lety, s jehož provedení byly právě Američané podezříváni?
No tak já jsem teď před chvílí publikoval úplně poslední článek, kde se už odhalují určité vazby, určité souvislosti, které jsme třeba ještě ani včera neviděli nebo nevěděli. Celé to vede k tomu, že máme tady před sebou další kauzu typu Skripal. To znamená, jedná se o další zpravodajskou hru, která ovšem je mnohem brutálnější a má mnohem jasnější kontury takzvaně blízkovýchodního typu. K čemu došlo? Saudsko-arabský novinář Jamal Khashoggi, nebo já nevím, protože západní média, a tady je další problém, na který si musíme dát pozor, západní média nazývají tohoto člověka trochu jiným příjmením, než jakým on ve skutečnosti se jmenuje. On se jmenuje Khashoggi. Khashoggi a jeho původ není arabský. K tomu se ještě dostaneme. On není původem Arab. Ale média ho jakoby přejmenovala podle takzvaného safírského klíče, to znamená jeho jméno je de facto přemontované na trochu jinou arabskou notu, než on je. On je totiž původem Chazar. Pan Jamal Khashoggi je původem Chazar, on není Arab. To možná vidíte i na jeho rysech, jeho obličeje, na jeho uších, na jeho obočí a tak dále. Proto musíme být velice opatrní, kdo je tento muž. Musíme jít trochu do minulosti. Tento člověk je jedním z velmi důležitých, nebo jednou z velmi důležitých postav takzvané riádské moci. Dlouhá léta byl velmi blízkým spojencem bývalého krále, saúdsko-arabského krále Fahda, a má prsty v saúdsko-arabské tajné službě. On se dostal na listinu nežádoucích osob poté, kdy král Salman, to znamená, to je trochu jiný rod, je to jiná větev saúdské rodiny, se dostala v roce 2014 v Saúdské Arábii k moci a on se dostal do nepřízně. Ta nepřízeň nebyla přímo odvozena od jeho novinářské činnosti, ta byla pouze důsledkem této nepřízně. On kvůli této nepřízni začal psát proti saudské rodině, respektive hlavně proti korunnímu princi Muhammadu bin Salmanovi, protože se mu nelíbilo, že nový režim Saudské Arábie, režim krále Salmana, že provádí nepřátelské kroky vůči Bahrajnu a vůči Kataru zejména. To jsou totiž, řekněme, určití spojenci, kdy i kmenové struktury mezi rodinou pana Khashoggiho a jeho příbuznými jsou napojené na katarské kruhy a také samozřejmě na Izrael, ale k tomu se ještě za chvíli dostaneme. Z tohoto důvodu on utekl nebo odcestoval trochu narychlo ze Saudské Arábie a ve Spojených státech amerických požádal o azyl. Tento azyl mu byl přidělen na podporu, nebo řekněme přímo na přímluvu amerického ministerstva zahraničí a získal tedy politický azyl, ačkoliv paradoxně je Saudská Arábie spojencem Spojených států. Tak on naprosto regulárně získal uprchlický status ve Spojených státech před pronásledováním ze strany saudsko-arabského režimu. To by mělo být s vykřičníkem někde, to nedává smysl. Jenom to pouze ukazuje na všechny konotace, kterým se ještě dostaneme. On, tento novinář, se v poslední době média ani neuvádí nějakou, řekněme, časovou korelaci, která by vlastně měla mít tady s tím souvislost, ale on se seznámil s pracovnicí určitého úseku tureckého ministerstva vnitra, jistou Hatice Cengiz, která je jeho přítelkyní. Tahle žena se pohybuje v kruzích, jak jsem si teď ověřil přes zdroje skrze Alexe Jonese, se pohybuje v kruzích turecké rozvědky. My se snažíme zjistit, jestli ona je operativním asetem turecké tajné služby, jestli civilní rozvědky nebo vojenské. A je velmi zvláštní, že se přátelila s člověkem z okruhu nejbližších příbuzných bývalého saudsko-arabského krále Fahda.
Z tohoto důvodu se musíme dívat na to, co se stalo, údajně stalo na konzulátu Saúdské Arábie s velkou opatrností. Oficiální zpráva nebo oficiální informace je taková, že tento saúdsko-arabský novinář se objednal na konzulát Saúdské Arábie v Istanbulu a 2. října vstoupil do této budovy a už nevyšel. Důvod návštěvy konzulátu oficiálně je takový, že si tam šel vyzvednout rozvodové papíry od své saúdsko-arabské manželky. My jsme to zpochybnili hned okamžitě vlastně v našem prvním článku na Aeronetu, protože to samozřejmě je nesmysl, je to zástěrka. Rozvodové papíry jsou civilní záležitost u civilně správních soudů a nejsou v řešení konzulátu žádného státu ani Saúdské Arábie. Zkrátka jeho manželka, která podle saúdsko-arabského práva ani nemá právo iniciovat rozvod, mimochodem. To je další zajímavost. Ten rozvod může být iniciován pouze mužem, nikoli ženou. To je zase další taková perlička, která nedává smysl z oficiálních médií. Tak on si zažádal o takzvané rozvodové papíry, které musela jeho žena podepsat a tyto papíry mu mohly být zaslány normálně poštou na adresu jeho pobytu ve Spojených státech, kde má registrovaný politický azyl. Nicméně oficiální příběh a oficiální story je taková, že on si nemohl tyto papíry vyzvednout ani na saúdské ambasádě ve Washingtonu v DC, ale že mu prý bylo řečeno, že si je musí vyzvednout v tureckém Istanbulu. Což je samozřejmě nesmysl, protože to je úplně stejné, jako kdyby jste vy třeba pobývali nějakou dlouhou dobu v zahraničí, jste občanem České republiky a dlouhou dobu byste pobývali například ve Spojených státech a rozhodli byste se, že byste se rozvedli třeba se svojí českou manželkou, která třeba žije a zůstává v České republice. Tak je to stejně absurdní, jako kdyby jste přišli na českou ambasádu nebo konzulát ve Washingtonu a tam by vám řekli, že rozvodové papíry od vaší české manželky si nemůžete převzít na ambasádě ve Washingtonu, ale že musíte odletět do Jižní Ameriky, do Kolumbie třeba. Kvůli tomu, že vaše nová přítelkyně pochází z Kolumbie. Což je samozřejmě nesmysl, je to blábol. Protože rozvod nemá nic společného s novým sňatkem, s novou snoubenkou. To nikoho nezajímá. Nicméně, jak uvedla včera agentura Reuters, přesně toto vysvětlení bylo podáno ze strany Hatice Čengiz, jeho přítelkyně, oficiální výrok médiím. To znamená, to je nesmysl. A proto se musíme podívat i na ní, i na její osobu, protože ona tuto falešnou informaci, která je naprosto nesmyslná, poskytla západním novinářům, západním médiím. To znamená, někdo jí poradil, někdo jí řekl, aby tento neuvěřitelný blábol, aby posunula dál do mainstreamových médií, to jsem samozřejmě nesmysl, protože rozvod nemá nic společného se snoubenkou, tedy s novou přítelkyní, kterou si najdete. To, že je někdo z Turecka, ona je Turkyně, tak to nemá nic společného s původní manželkou, kterou máte, to znamená, pokud vaše manželka je v Saúdské Arábii, tak se rozvádíte se saúdsko-arabskou manželkou podle arabských nebo saúdsko-arabských zákonů. A nějaká cizí třetí země, jako je Turecko, s tím nemá naprosto nic společného. Takže tenhle ten vymyšlený příběh o tom, proč on šel na ambasádu, je naprosto chybný. Je naprosto nemocný, je chorý, jak by řekli Slováci. A já, když jsme se na to dívali i v redakci, tak je tam určitý postup, který ukazuje, že on tam nešel za účelem vyzvednutí si jakýchkoliv papíru nebo nějaké dokumentace nebo čehokoliv. Ale on tam šel jako špion, jako agent s nahrávacím zařízením na svém zápěstí, které bylo synchronizováno a pomocí zesilovacího modulu
přenášeno do telefonu jeho přítelkyně, která jako agent, jako spojka čekala na parkovišti před ambasádou, respektive před konzulátem. A dámy a pánové, v takovém okamžiku, kdy jdete na ambasádu s nahrávacím zařízením a vaše údajná přítelkyně drží v ruce telefon a v propojeném režimu nahrává to, co vy takzvaně odchytíte na své hodinky Apple Watch, na svém zápěstí uvnitř střeženého prostoru ve vyslanectví, tak to nemá nic společného s běžnou návštěvou konzulátu, ale to je špionážní činnost pro cizí mocnost, dámy a pánové. K čemu došlo? Teď samozřejmě budeme spekulovat, ale sami si to dejte do souvislosti. Pan novinář Jamal přišel do chráněného prostoru tureckého konzulátu a vyžádal si audienci u konzula, kam normálně by nešel, protože pokud by si šel jenom někde na přepážku vyzvednout údajně rozvodové materiály, tak by si je vyzvednul a se by odešel. Ale on šel přímo do kanceláře konzula. A tam údajně byl prý někým zadržen a tam někdo z něho vytahoval informace. Jenže to je pouze polovina toho příběhu. Pokud on tam šel s nahrávacím zařízením a venku čekala koordinátorka, respektive jeho kolegyně, s nahrávacím protikusem, to znamená s telefonem, který byl přes Bluetooth propojený s těmito hodinkami, které on měl na zápěstí, skrze zesilovací prvek, to je uvedeno i v tom novém článku, protože to je důležité, to je technická záležitost, kdy bylo nezbytné, aby někdo umístil zesilovací takzvaný repeater, opakovač, zesilovač signálu Bluetooth, aby z těch slabých hodinek, které mají jenom malý wattový výkon, aby došlo k udržení spojení s telefonem, který někdo drží venku na parkovišti mnoho desítek metrů mimo, skrze mnoho zdí, to znamená, že aby ten Bluetooth signál byl spojen, aby bylo možné přes něj přenášet data a zvuk, tak to spojení musí být kvalitní. Takže někde musel být ještě navíc umístěný zesilovací prvek, protože jinak Bluetooth spárování se vám přeruší. To ví každý, kdo používá Bluetooth zařízení. Takže tato informace, že tajná služba Turecka se dostala k nahrávce údajného mučení a potom i zabití a zavraždění tohoto novináře, že se dostala skrze nějaké běžné Bluetooth připojení mezi hodinkami a telefonem, tak ukazuje na to, že ten příběh je vycucaný z prstu, respektive může být pravdivý jenom z určité části, protože tam někde musel být u toho ještě zesilovací prvek. A ten rozhodně asi nenainstaloval pan Jamal a nenainstalovala ho ani jeho přítelkyně. Znamená, to zesilovací zařízení někdo poskytl. Kdo? No byl to ten, kdo vyslal pana Jamala jako novináře s americkým azylem na velvyslanectví, respektive na konzulát Saúdské Arábie, vyžádal si schůzku s konzulem a snažil se nahrávat vnitřní hovory a vnitřní cvrkot uvnitř saúdské ambasády a nebo konzulátu. A tyto informace byly online, nebo řekněme v bezdrátovém připojení, přenášeny z jeho hodinek do telefonu jeho přítelkyně čekající na parkovišti. Co to znamená? Došlo ke špionáži a tato špionáž byla někým ze saúdsko-arabského konzulátu odhalena. Oni, když to zjistili, přivolali ochranku, přivolali lidi a chtěli z něho dostat přiznání. Jednoduché, jednu jedinou otázku. Pro koho pracuješ? Pro koho sbíráš informace? Pro koho se snažíš tady nás odposlouchávat? No a začal ho mučit samozřejmě. On jim buď tedy něco řekl, nebo neřekl.
to zatím z toho nevíme. K tomu se ještě dostaneme, k té nahrávce. No a oni zjistili, že je to agent, že je to špion a že už ho pustit nemohou. To znamená, se ho rozhodli zbavit. A teď je otázka, jestli ho pouze uspali a převezli ho tajně do Saúdské Arábie a on ještě naživu, anebo jestli skutečně ho zabili a rozřezali a někde rozpustili v kyselině. Jak se nám snaží vsugerovat turecká tajná služba. A tím se dostáváme k tomu hlavnímu. K úloze turecké tajné služby. Ta totiž po celou dobu měla velmi podezřelé těsné napojení na Jamala Khashoggiho a sledovala a věděla, kam on jde, co bude dělat, kde se pohybuje. Protože, jak dnes vlastně zaznělo i v mainstreamových médiích, tak ona tam šla s ním před ten konzulát a čekala tam na něj s tím telefonem na základě rady a informací a takových jako typů, které oni dostali od jiných novinářů. Že prý tedy pro jistotu on si má vzít na svoji ruku hodinky Apple Watch, má si je zapnout do nahrávacího režimu, má si je sesynchronizovat a spárovat s telefonem iPhone, který jeho přítelkyně bude držet venku na parkovišti a bude nahrávat to, co se děje vevnitř a tak dále, tak dále. A že když její přítel nevyjde do několika hodin z konzulátu, že má zalarmovat koho? Turecké tajné služby. Je to přímo uvedeno v článku na idnes.cz, je tam odkaz v našem článku, hned ten první, je to tam přímo napsáno. To znamená, že oni ještě předtím, než šli na tento konzulát, tak už dopředu měli plán ve spolupráci s tureckou tajnou službou, že když se něco stane, a Jamal se nevrátí z konzulátu, že jeho přítelkyně Hatis má ihned alarmovat tureckou tajnou službu. A dámy a pánové, naivní otázka. Když si jdete na ambasádu nebo konzulát v cizí zemi vyzvednout rozvodové papíry, vy organizujete vyzvednutí těchto papírů s cizí tajnou službou cizí země? To snad si nikdo nemyslí, ne? Takže jenom chci ukázat na to, že kdykoliv vy konzumujete informace z mainstreamu, tak musíte se na to dívat jako na kauzu Skripal. Lež od začátku až do konce. A co se stalo? Jaká je reakce toho nejvyššího orgánu v Evropě, Evropské unie. Evropská unie dnes jménem mluvčího Evropské komise uvedla, že odveta a postup proti Riádu bude koordinovaný mezi všemi zeměmi Evropské unie. Všechny evropské země členové Evropské unie přijmou jednotný postup a sankce proti Riádu, proti Saúdské Arábii, která je největším spojencem Spojených států a hlavním garantem petrodolaru. To znamená, že celá kauza pana Jamala teď hraje do noty globalistům a všem, kteří stojí v odporu proti americkému systému Pax Americana. A systém Pax Americana stojí a padá s petrodolarem. Pokud padne petrodolar, padnou Spojené státy. A ten, kdo drží klíče k petrodolaru, je saudsko-arabská královská rodina, je to král Salman a jeho nástupce trůnu, jeho synek Muhammad bin Salman, který je dnes Evropskou unií a všemi lidmi a všemi sluníčkáři označován jako architekt této brutální vraždy, údajné vraždy saúdsko-arabského novináře, přičemž nahrávku té vraždy
a to si nechávám na závěr, protože to je největší obovka. Záznam nebo tuto nahrávku z těchto hodinek nechce Turecko uveřejnit. Že prý údajně na to ještě není čas, že prý k uveřejnění dojde až ve správnou chvíli, ve správný okamžik, ale teď momentálně, že prý nahrávku nikdo neslyšel s výjimkou bývalého šéfa americké CIA Mikea Pompea, který je dnes mimochodem ve funkci amerického ministra zahraničí. Takže jenom on prý slyšel tu nahrávku, ale Mike Pompeo to okamžitě a rezolutně odmítl s tím, že neslyšel naprosto žádnou nahrávku, že turecké služby neposkytly žádný poslech, žádný vzorek, žádnou nahrávku, že to není pravda, že to je lež. To znamená, co se tady odehrává? No, odehrává se tady něco, kdy opět, jako v kauze Skripal, je tady strana, která říká o sobě, že je stranou poškozenou. To znamená, je tady Turecko, které říká, že Saudská Arábie udělala něco strašného a že na to má důkazy, stejně jako Velká Británie v únoru tohoto roku byla v roli poškozeného a říkala, my máme důkazy, že Moskva Vladimír Putin dal příkaz k provedení chemického útoku proti Sergeji Skripalovi, tak i tehdy Londýn řekl, my důkazy máme, ale my vám je neposkytneme, protože bychom ohrozili některé informační zdroje. Musíte nám věřit, že ty důkazy máme a že ty důkazy jsou validní, ale předat vám je nemůžeme. A přesně toto samé nyní dnes uvedl turecký minister zahraničí, který uvedl, že informace nemůžou poskytnout novinářům, že neposkytnou nikomu a že záznam slyšel pouze americký minister zahraničí Mike Pompeo a nikdo jiný. Že ty informace, které prý unikají do tureckého tisku a tak dále, že jsou pouze zprostředkované, ale fyzicky a skutečně ten záznam nikdo neslyšel. To znamená, opět je zde stejný narrativ jako v kauze Skripal. My jsme něco nahráli, my máme nějaké důkazy, ty důkazy jsou nezlomné a nesporné, ale my vám je neposkytneme. Vy nám musíte věřit, že jsou pravdivé. Takže ten narrativ zapadá do onoho rámce obrovské, mohutné dezinformační hry, kdy od samotného začátku je nám, jako divákům celé té kauzy, lháno a lže se nám od rána do večera, protože od samotného počátku nám, jakožto divákům celé kauzy, není přeposílána pravda a skutečná fakta, ale pouze naprosté dezinformace. Ať už počínaje tedy tou pohádkou o tom, že pan Jamal si nemohl vyzvednout rozvodové papíry ve Washingtonu, že mu nemohly být zaslány poštou do Spojených států a že si je musel vyzvednout ve třetí zemi v Istanbulu, která s tím nemá nic společného. Navíc ty informace ukazují, že on na té ambasádě nebyl jenom jednou, jak ještě donedávna zaznívaly informace, že tam přišel a oni ho takzvaně chytli a už ho nepustili. Ne, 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 on tam byl podruhé. Poprvé podle jeho přítelkyně byl přijatý velmi vřele, ho tam přivítali. A teprve podruhé, když se rozhodl, že tam půjde s nahrávacím zařízením, tak teprve tehdy byl zadržen a už ho nepustili. Takže si to dejte do souvislosti. Byl opravdu zadržen uvnitř konzulátu kvůli tomu, že je novinář a že ho nemají rádi. A nebo byl zadržen kvůli tomu, že byl odhalen jako špion turecké tajné služby s nahrávacím zařízením na ruce. A s komplicem čekajícím venku s nahrávacím zařízením. Chápete ty souvislosti? A tohleto všechno se nedozvíte v mainstreamových médiích. Nikdo si toho nevšimne, nikomu to nepřipadá zvláštní, že někdo, kdo se jde vyzvednout jenom nějaké papíry na konzulát, na přepážku, se ocitne v kanceláři konzula s nahrávacím zařízením na ruce.
a že je reakce tajné služby a řekněme té ochranky toho konzulátu taková, jaká je. To znamená, že začnou mít strach, že co oni tam nahráli na ty hodinky a co on tam nahrál, a teď se snaží z něho vytáhnout informace i pod násilím a nějakým mučením, aby jim řekl, pro koho pracuje, pro jakou tajnou službu pracuješ. A oni tu informaci z něho určitě dostali. S tou informací oni nějak naložili, to znamená, oni vědí, kdo špehoval konzula a přijali taková opatření, aby prostě už se to nestalo, nicméně v té diplomacii to funguje tak, že Riad to nevytroubí do světa a neřekne, a tady ta země nám špehovala na naší ambasádě a odposlouchávala nás, protože v té diplomacii se to tak nedělá. Oni jim to vrátí jiným způsobem, až zase oni chytí jejich agenta nebo obráceně a se to vyřeší jinak zákulisně. Nicméně ten řev, který se rozhostil okolo celé kauzy, kdy najednou turecká tajná služba obrátila de facto celý konzulát Saúdské Arábie vzhůru nohama, ten řev a ten povyk kvůli tomu je ne kvůli nějakému novináři, který tam jako někde zmizel. O nějakého novináře se nikdo nestará, nikomu o to nejde. To vůbec není ten důvod. Ten důvod je, že Riad odhalil agenta turecké tajné služby, který se snažil nahrávat informace přímo uvnitř saudsko-arabského konzulátu při rozhovoru s konzulem. To je ten důvod. Odhalil ho. A Turci teď neví, kdo to vynesl ven, kdo je upozornil na to, kdo upozornil Saudy na to, že tam přijde pan Jamal s nahrávacím zařízením. To znamená, Turci jsou úplně vztekem bez sebe, mají nějakého krtka v tajných službách, který to takzvaně vyslepičil a vyžvanil saudsko-arabským kruhům okolo tajné služby. Že oni se to dozvěděli, že on tam přijde ten den s nahrávacím zařízením. Věděli to. Proto tam přijela ta skupina 15 saudsko-arabských maníků přímo ze Saudské Arábie, protože věděli, že se tam dostaví špion s nahrávacím zařízením. Chápete? Kdyby ho chtěli oddělat kvůli tomu, že píše nějaké špatné články proti korunnímu princovi, no tak by to přece neudělali s takovou obrovskou skupinou aktérů přímo na konzulátu, přímo za dozoru konzula. Chápete? To by bylo uděláno v tichosti tajnou službou někde ve Spojených státech, kde on žije. Nebo si snad myslíte, že když je Saudská Arábie nejlepším spojencem se Spojenými státy, že saudsko-arabská tajná služba ve Spojených státech nemá své agenty, kteří by nedokázali v tichosti Jamala oddělat v Saudské Arábii, tedy ve Spojených státech? Tak se přijďte podívat do Washingtonu na ambasádu Saudské Arábie. To je nejhonosnější a nejmohutnější ambasáda ve Spojených státech, která se tyčí až k nebi. To je výjimečná ambasáda, tam stojí okolo tě policajti a chrání a s velkou úctou tam zdraví vždycky ty zaměstnance té Saudské Arábie. Oni tam jdou na tu ambasádu, tam mají konzulát vedle, tohle to všechno a tam prostě si nikdo nedovolí ve Spojených státech říct křivé slovo proti Saudské Arábii a proti saudsko-arabské vládnoucí rodině. Takže oni, když by ho chtěli odstranit, tak by to udělali v tichosti ve Spojených státech a stala by se mu nehoda. Třeba by někde naboural, nebo by se utopil ve vaně, nebo by uklouznul na schodech, nebo něco jiného. Tohle to ne. Tohle to bylo něco jiného, protože oni zřejmě dostali informaci, že on tam přijde s nahrávacím zařízením a že zase odejde. A oni věděli, že tam někde bude nahrávat, to znamená, že on pro někoho pracuje. A proto oni poslali tým přímo do Istanbulu, přímo z Riádu. A úkolem toho týmu bylo vymámit a vypáčit z Jamala informace, pro koho pracuje. To je nejpravděpodobnější vysvětlení toho, co se
na tom konzulátu vlastně stalo. Takže já bych to, sami si tedy dejte do souvislosti všechna ta fakta, všechny ty informace, které okolo toho vyplývají. Dejte se do souvislosti postoj Turecka, které mermomocí nechce pustit žádné záznamy nahrávek. No proč? No protože na těch nahrávkách je jasné, co by se objevilo. Tam by se objevilo, jak pan Jamal, když ho mučí, jak mluví, jak takzvaně zpívá. To znamená, sděluje těm arabským agentům, pro koho pracuje. Tam by to všechno bylo slyšet. Že pracuje pro tureckou tajnou službu, že jeho úkolem bylo nahrát rozhovor s konzulem, že má takové a takové úkoly, kdo ho zaúkolovává a tak dále a tak dále. A zřejmě během toho mučení prozradil všechny členy své buňky. To znamená, prozradil jak svoji přítelkyni, prozradil i svého řídícího důstojníka v turecké tajné službě, všech mnoho a mnoho lidí, to znamená ty lidi, se kterými se setkal a kteří ho zřejmě naverbovali pro práci pro tureckou tajnou službu. Proto je tam teď takový poplach v turecké tajné službě a oni tam lítají okolo toho konzulátu jako vosy, jako když píchnete do vosího nebo sršního hnízda. No, protože on rozkryl Saudům několik dalších lidí z turecké tajné služby. To znamená, možná, že už jsou dávno po smrti, že už je arabové riát už je nechal oddělat. To znamená, jsou to možná i lidé, kteří pracují přímo v riádu, jsou agenty turecké tajné služby a operují v riádu v Saudské Arábii. To znamená, on je musel prozradit. A proto jsou teď Turci naštvaní a doslova s odpuštěním nasraní a proto řádí jako sršni na konzulátu v Istanbulu a snaží se najít nějaké důkazy proti Saudské Arábii. Zkrátka byla to akce, která se nepovedla, která skončila katastrofálně a došlo k odhalení zřejmě struktur turecké tajné služby, které na základě mučení tento novinář Jamal rozkryl a odkryl saudsko-arabské tajné službě. Takže my se musíme dívat i na to, že to někomu se hodí, že teď momentálně má Riad nasazenou psí hlavu. Komu se to hodí? No pochopitelně globalistům. Hodí se to Evropské unii, protože Riad je hlavním garantem amerického petrodolaru. Oslabení Riadu a dokonce izolace Riadu. Teď se ukazuje, že všechny země světa odříkají a ruší svoji účast na ekonomickém fóru, které se pod hlavičkou saudsko-arabské vládní rodiny teď mělo konat v Saudské Arábii. Skoro nikdo tam nepřijede. To znamená izolace Saudské Arábie. No to všechno hraje do not samozřejmě Evropy a hraje to do not Teheránu a hraje to hlavně do not Ankary. Protože kdykoliv Saudská Arábie oslabí na Blízkém východě, v tom prostoru toho Blízkého východu, tak vždycky to pomůže dvěma subjektům, kteří tam také ovládají ten prostor. Pomůže to Teheránu a pomůže to Ankaře. To znamená, i když Turecko je teď v pozici jakoby napadeného a zraněného zvířete, tak ve skutečnosti v dlouhodobém horizontu bude z této kauzy profitovat. Protože bude to Riad, který začne mít problémy. A když kdykoliv má Riad problémy, tak to vždycky má spojitost s petrodolarem. Protože Saudská Arábie drží při životě systém petrodolaru, to znamená prodeje ropy společenství a organizace OPEC za americké dolary. Saudská Arábie tam má nejsilnější hlasovací právo. Znamená, dokud saudsko-arabská rodina je u moci v Saudské Arábii, ta, která tam je teď, do té doby bude držen nad vodou americký petrodolar. To znamená prodej ropy za americký dolar. Proto mají Spojené státy tak nahnáno, proto tam Donald Trump okamžitě vyslal ministra zahraničí do Riádu, aby začal celou věc řešit, aby se snažil najít nějaké řešení, aby to Riád, tato kauza poškodila co nejméně. To znamená, ta péče Spojených států o blaho Riádu, to není snaha mít péči o to, jak bude vypadat saudsko-arabská vládní rodina. To je pouze snaha o záchranu stability amerického petrodolaru.
Takže je to obrovský komplexní obraz a i s napojením například toho, jakým nebo jaké je teď spojenectví mezi Evropskou unií a Teheránem, to znamená snaha o pokračování dialogu a hlavně obchodu, zatímco Spojené státy chtějí uvalovat sankce na Irán. Zacházeli bychom do dalších a dalších témat, na to opravdu není čas, takže já bych to tímto jako ukončil, dal bych ti slovo Vítku a v posledních 5 minutách by si také tomu něco řekl a potom bychom si hned dali přestávku. Přesně tak, já bych se tě, VK, zeptal v rámci těchto hypotéz různých spekulací a tak dále. Chtěl bych se tě zeptat na to, když tedy budeme uvažovat tak, že Jamal Khashoggi, jak se jmenoval, byl obětován v podstatě, protože můžeme spekulovat i nad tím, že turecké tajné služby ho vyslali na saudskou ambasádu s tím nahrávacím zařízením a samozřejmě postranními kanály, některými kanály, i když věděli samozřejmě, že budou rozkryté nějaké buňky a tak podobně, tak už jak si obětovali těchto několik lidí proto, aby Turecko samo iniciovalo jaksi izolaci v rámci Riádu, Saudské Arábie, protože věděli, že to je americký klíčový spojenec, že to je jaksi nervové centrum Spojených států amerických, na které, jak si říkal, v rámci té ambasády, nikdo nemůže říct o Spojených státech ani křivé slovo. A v podstatě jedná se o jakýsi tandem v rámci Blízkého východu ve směru tedy ke Spojeným státům americkým. To znamená, pokud bychom mohli uvažovat i v těch intencích, že tento agent, který špicloval, který špionoval, jak bychom to mohli nazvat, v Saudské Arábii, byl obětován i spolu s některými členy té buňky, které on musel rozkrýt v rámci toho mučení, protože nevím, jestli turecké služby věděly, že oni zajdou tak daleko, že ho budou mučit a tak dále, možná s tím počítali a tak podobně. Ale přece jenom, jestli Turecko právě nebylo tím iniciátorem, který počítal s tím, že sice obětují několik pěšáků v zájmu toho, aby dostali postupně Saudskou Arábii, Riad do izolace, protože vědí, že to je klíčový spojenec Spojených států amerických. No, jdeš, nebo uvažuješ nad tím úplně přesným směrem, takhle přesně to mělo být, jenže je tam jeden háček. On měl být, nebo bylo počítáno s tím, že on bude nějakým způsobem odhalen a tak dále, to znamená, že oni využijí jeho smrt k uvalení, řekněme, k rozpoutání mediálního pekla proti Riádu. Protože ona nevraživost nebo takové to soupeření mezi Ankarou a Riádem je známé, hlavně na Blízkém východě. Tam prostě se Erdoganova vláda snaží za každou cenu získat větší vliv, než jaký vliv na Blízkém východě má Saudská Arábie. To je známé. Nicméně k něčemu tam došlo a došlo tam k nějaké chybě někde v nějakých procesech. Ta reakce turecké tajné služby je skutečně naprosto neuvěřitelná. Tam je doslova chaos. To, co se děje, nebo to zmizení novináře způsobilo naprostou paniku v tureckých tajných službách. To znamená, on měl být jako obětován, tam to mělo být nastavené tím způsobem, že on by tam jako přišel, on by vytáhnul nějaké informace a měl v pořádku odejít pryč. Tak to bylo podle mého názoru naplánováno. On měl nahrát rozhovor, kde by byly nějaké informace, které potřebovala tajná služba použít jako turecká tajná služba, použít jako kompro proti Riádu. Tak to bylo naplánované. A v nějaké chvíli, ano, a v nějaké chvíli oni by Jamala obětovali. To znamená, že Riád by na něho zaútočil, někde by si ho našel a v těch Spojených státech by ho tajná služba Saudské Arábie nechala oddělat. Takhle to bylo podle mého názoru původně naplánované. Takhle. To znamená, on se měl vrátit, měl mít nahrávky, tohleto všechno a mělo to být použito proti Riádu. Jenže ten poplach, ten povyk turecké tajné služby ukazuje na to, že se to zvrtlo. A zvrtlo se to v tom okamžiku, kdy kvůli návštěvě Jamala, v té druhé návštěvě, kdy on se už nevrátil z konzulátu, kdy Riád poslal těch 15 hitmenů, těch 15 agentů z Riádu skrze leteckou linku, oni potom přistáli a přemístili se z letiště na konzulát, tak oni věděli,
Arabové dopředu, že novinář Jamal tam přijde s nahrávacím zařízením. Proto je tam takový povyk mezi policií a tajnou službou Turecka. Oni tam lítají nahoru, dolů a je to obrovský skandál, protože on neměl být zadržen na konzulátu Istanbulu. Oni ho neměli dostat do svých rukou, protože on tam rozkryl zřejmě soustavu lidí, kteří ho naverbovali. Teď je otázka, jestli on byl naverbován už ve Spojených státech, to znamená určitými kruhy lidí, kteří jsou napojeni na tureckou tajnou službu, to znamená, že rozkryl turecké složky, které operují ve Spojených státech, ale ještě je něco horšího, že on byl získaný pro spolupráci s Tureckem už v době, ještě v době, kdy byl na čelní pozici prominentů saudsko-arabského vládního režimu v dobách králování saudsko-arabského krále Fahda. To znamená, nebyl získán pro spolupráci s Turky teď někdy v poslední době, ale už možná před 10 lety, 15 lety. Teď je otázka, jak dlouho byl kooptovaný jako agent a operační aset turecké tajné služby. Pokud byl takhle dlouho v jejich službách, tak během toho mučení musel vyklopit ne jedno, ne dvě, ale desítky a desítky a desítky jmen tureckých agentů, kteří momentálně se nacházejí v Saúdské Arábii. To je naprosto reálné. Proto je takový řev z Turecka. Proto tam Turci dělají takový bugr a lítají tam okolo konzulátu a posílají tam desítky forenzních expertů a křičí do celého světa, křičí do Evropské unie, aby přijala sankce proti Riádu a tak dále, protože tam opravdu došlo k rozkrytí mnoha desítek tureckých agentů, kteří zřejmě teď v této chvíli, když o tom hovoříme, už jsou zřejmě dávno po smrti. Protože celá ta buňka okolo Jamala zřejmě byla rozkrytá přímo v Riádu. A protože je to opravdu tak vážné, tak byl přizván, aby přiletěl do Riádu přímo i americký ministr zahraničí Mike Pompeo, bývalý šéf americké CIA, a mluvil přímo s králem Salmanem, kde zřejmě mu král Salman řekl, kdo to byl pan Jamal, kolik agentů Turecko mělo v Riádu a tak dále a tak dále. Protože vidíte, že reakce ze strany Spojených států je taková, že de facto oni mlčí, oni neříkají vůbec nic. A jenom Trump řekl, že to asi vypadá, že opravdu Saudská Arábie stojí jako za smrtí tady toho agenta, ale jako víc nic k tomu nikdo neříká. Zatímco americká mainstreamová média bijou na poplach. To jsou ta takzvaná protitrumpovská média. CNN a MSNBC a NBC a ABC a všichni teď jedou proti Trumpovi, že Trump se zastává saudsko-arabské královské rodiny. A všichni teď nasazují saudským Arabům psí hlavu a tak dále a tak dále a volají, to je tak nádherné a krásné, když zrovna sluníčková CNN volá po sankcích proti Riádu. Ale chápete, tohle to je pouze ukázka, důkaz toho, že ta nasazená psí hlava na Riád teď vyhovuje globalistům. Všem, kteří jdou proti americkým neokonům, proti americkému petrodolaru. Protože teď budou uvolovány sankce na ten zlý, špatný Riád. A komu to bude vyhovovat v téhle situaci? No, bude to vyhovovat globalistům, bude to vyhovovat Teheránu, Ankaře a největšímu globalistickému společenství, které existuje, a to je Evropská unie. Protože čím hůře na tom bude Riád a Saudská Arábie, tím lépe na tom bude Irán. Protože tím lepší bude mít vztahy s Evropskou unií. Tím horší vztahy budou s Riádem, když už tedy Evropská unie má tak špatné vztahy se Spojenými státy po nástupu Donalda Trumpa do funkce. Všechno to do sebe zapadá. Na jedné straně Spojené státy a Riád,
které dohromady společně se snaží udržet u moci obchod s ropou prodávanou za americký dolar, to znamená systém petrodolaru. Ty jsou na jedné straně a na druhé straně Evropská unie a globalisté, do kterých můžete započítat jak Irán, jak Turecko, tak i Čínu, a kteří se zase seskupují okolo jakéhosi protipólu vůči hegemonii Spojených států. No a Turecko sehrálo určitou roli. Sice došlo k něčemu, s čím se nepočítalo, k rozkrytí tureckých agentů, zřejmě v Riádu, ale v jakémsi dlouhodobějším horizontu se jim to vrátí a vyplatí, protože ta kauza bude žít svým vlastním životem. To si ještě počkáme, to uvidíte. Ta se bude natahovat zase minimálně rok, stejně dlouho jako kauza Skripal a Novičok. To znamená, pořád se o tom bude hovořit, pořád se to bude protahovat. A Turecko se bude snažit minimalizovat své ztráty. To znamená, na té nahrávce je tam zřejmě zachyceno, jak on, Jamal, vyjmenovává svoje spolupracovníky, jak práská jména tureckých agentů, a tohle to samozřejmě oni nemůžou uveřejnit. Proto Turecko nechce tu nahrávku pustit, protože na té nahrávce během toho mučení tam by to bylo slyšet, jak on jim sděluje všechna ta jména. Pro koho pracuje, kdo ho najal, kdo je jeho řídící operátor v turecké tajné službě a tak dále a tak dále. A kdy začal pracovat v Saudské Arábii pro Turky a tak dále. Všechno by tam bylo slyšet. Proto je jasné, že Turci jsou ve stejné pozici jako Theresa May. Oni mají nějaký důkaz, oni vědí, že to je čertovina, ale nemůžou ho publikovat, protože by vyplavalo na ně, že to zorganizovali, že to je jejich práce, že to vymysleli oni. Kdyby to šlo ven, kdo by dostal psí hlavu? No už by to nebyl Riad, už by to bylo Turecko, že zneužilo novináře a vystavilo ho nebezpečí, když z něho udělalo agenta a šlo ho poslat na nebezpečnou misi na saudsko-arabský konzulát. To znamená, spustil by se křik na turecké tajné služby, co si to dovolili. Že člověka, který má azyl, takto vystavili riziku na saudsko-arabském konzulátu. Takže z tohoto důvodu se nám ukazuje, že kdykoliv posloucháme nějaká mainstreamová média, která se nám snaží prodat nějaký narrativ. A pokaždé, když slyšíme a vidíme nějaké věci, které nedávají smysl, tak vidíme trhliny v informačním poli. A kdykoliv vidíte trhliny, které nedávají logický smysl, měli byste vědět, že se díváte na konspiraci. Díváte se na něco, co bylo zmanipulováno a čemu má veřejnost uvěřit. To znamená, pokud vidíte, že venku sněží, a někdo vám bude říkat, že to nesněží, to je pouze déšť, který má jinou strukturu a že ve skutečnosti prší, tak když to bude tvrdit každý, tak vy tomu nemůžete věřit. Vy musíte umět pojmenovat to, co vidíte a to, co dává smysl vlastními slovy, a musíte si uvědomit, že černá není bílá, bílá není černá. Protože v dnešní době média se snaží nikoliv informovat o tom, co se někde stalo, ale pouze tlumočit něčí narrativ. A když to dělají novináři, je to jedna věc. Ale když se k tomuto připojuje i takový útvar, politický útvar, jako je Evropská unie, která bez jediného důkazu se bude chtít společně koordinovat na odvetných sankcích proti Riádu. To znamená, co se nám opakuje? No, opakují se nám stejné sankce a stejné kroky, které byly přijímány Evropskou unií proti Rusku po vypuknutí kauzy Skripal. Je to úplně to samé, akorát v jiném podobenství, v jiném nátěru a s jinou příchutí. Takže já bych to tímto ukončil, dal bych ti slovo, Vítku, zpátky, dali bychom si písničku nějakou pětiminutovou, šestiminutovou a po přestávce bychom se pustili do dalších tématů. Určitě, já jenom doplním v rámci
věcí, které si uváděl, že z toho budou mít prospěch globalisté, že globalisté právě budou těžit z této situace, která vypukla v oblasti Turecka a potom se přenáší právě do snah o izolaci Riádu, izolaci Saúdské Arábie. Tak já si pamatuju právě, že před 2 lety ještě Saúdská Arábie urugovala, přímo vybízela Evropu, nabádala Evropu, aby rozšířila sankce proti Rusku kvůli jeho aktivitám v Sýrii. Protože Rusko v Sýrii bojovalo a bojuje proti Islámskému státu a dalším džihadistům, které Saudé a Západ v podstatě financují. Aby se sadili demokraticky zvoleného prezidenta, samozřejmě Bašára Asáda. Jo. To znamená, že si pamatuju přesně, bylo to myslím v roce 2016, nebylo to teď v rámci této kauzy Novičok, Skripal, jo, bylo to před 2 lety, ale právě takovýmto způsobem Riad intervenoval vůči Evropské unii a teď se jim to v podstatě vymstilo, že teď nastává pravý opak úplně. Ano, je to přesně tak, protože oni hrajou určitou, řekněme, geopolitickou hru a musí počítat s tím, že pokud se postaví na stranu Spojených států, tak si tím Riad znepřátelí Evropskou unii a hlavně globalisty. Protože to se neodpouští. A globalisté, když vidí, že americký petrodolar se stále drží u moci a americká ekonomika, si všimněte, se drží stále u moci a řekněme na určité úrovni jenom díky tomu, že dolar je dnes pořád potřebný k tomu, aby za něj šlo nakupovat ropu. Ve chvíli, kdy dolar, americký dolar, přestane být jedinečnou měnou na nákup arabské ropy, v tom okamžiku končí celé Spojené státy, které do 15 let čeká rozvrat. Rozpadnutí americké unie. Do 15 let, v okamžiku od pádu petrodolaru. Proto americké elity nastaví a napnou všechny síly k udržení saudsko-arabské královské rodiny Salmanu. Naprosto veškeré síly k tomu napnou. I kdyby měli poslat armádu na ochranu saudsko-arabské rodiny, tak to udělají. Za každou cenu. Protože osud Spojených států drží paradoxně v rukách saudsko-arabská královská rodina, zejména korunní princ, který je teď obviněný z tohoto údajného činu na konzulátu v Istanbulu. To znamená, všechno to zapadá do jednoho obrazu. Takže musíme už si dát přestávku, po 5 minutách, 6 minutách se vrátíme. Určitě, Pavle, dáme nějakou písničku, že? Ano, asi 2 v tom případě, protože říkal VK, tak 6-minutovou, takže 2 dávám písničky. Okay. Tak jste slyšeli, vážení posluchači a diváci, též pozvánku teď na zítřejší setkání moderátorů Svobodného vysílače. Pozvánku jste slyšeli a nyní budeme dál pokračovat s Vítkem a především panem VK. Takže Vítku, je to tvoje. Děkuju, Pavle. VK, já si jenom ověřím, seš tady. Ano, ano. Super, tak fajn, pokračujeme tady v 2. hodině, jak řekl Pavel. Začneme teď, půjdeme na Ukrajinu, protože my jsme tady minulý pátek, myslím, že to bylo minulý, dokonce nebo i předminulý pátek, řešili vojenské transporty, vojenské techniky z přístavu ve Frankfurtu, které potom následně pokračovaly, Hamburgu, které potom následně pokračovaly přes Polsko, Slovensko na Ukrajinu a tak dále. Jak tomu přišla další informace, o které bychom se nedozvěděli, kdyby se právě nepřihodila ta nehoda. A to svědčí možná o určitých přípravách k válce, potenciální válce s Ruskem. Možná je to fikce, možná je to realita. Právě odhalením této nehody vyvstala informace, nebo jsme se dozvěděli všichni informaci, která možná tento proces nějakým způsobem zbrzdí, kdo ví. Ale na Ukrajině se zřítila stíhačka SU-27 s americkým pilotem v kokpitu. Americký pilot i jeho ukrajinský instruktor zahynuli, co dělal potom americký pilot v ukrajinském stroji určeném pro výcvik kadetů na ostrém vojenském cvičení NATO Clear Sky 2018. Co pohledávají vojska Aliance NATO, na území nečlenského státu NATO, a kde navíc probíhá občanská válka. Chystá se provokace s ruskou stíhačkou na jaro příštího roku, kdybychom to měli takto prognozovat. O co tady v BK ve skutečnosti jde na Ukrajině? Protože to, že tam působí NATO, jsme 3 roky zhruba, že? Na nám se Oděsy a tak dále. Ano, samozřejmě. No, má to trošku asi širší souvislost. Možná se zaregistrovali teď na Valdejském fóru včera, co řekl, co pronesl prezident Ruské federace Vladimir Putin. Konečně. Já musím říct ještě v předstihu, konečně. Pokud jste to zaregistrovali,
konečně řekl, co udělá Rusko, když bude napadeno. Použije jaderné zbraně, vymaže všechny své protivníky z povrchu zemského a i když to bude znamenat katastrofu a celoplanetární krizi a de facto konec světa, tak Rusko půjde do nebe a ti, kteří zaútočili, tak chcípnou. A nebudou mít čas ani se zpytovat své svědomí a pikat za svůj čin. Prostě chcípnou. Rusko půjde do nebe a útočník chcípne. Takhle to přesně řekl Vladimír Putin na dotaz, dostal dotaz od novináře. Já k tomu chystám video, jsem neměl čas ještě to otitulkovat a tak dále, ale konečně jako se ukazuje, na jedné straně z toho mám radost, protože generálové odvedli klobouk dolů, dobrou práci, konečně donutili Vladimira Putina, aby vyslal konečně ten macho approach, jo, aby opravdu ukázal, že Rusko je připraveno ty jaderné zbraně použít. Já myslím, že to je velmi důležité. Jenom dokončím, jasný. Že to je velmi důležité, že tento signál konečně vyslal, protože už přicházely informace o tom, že už je to vážné. Další věc. Ve stejnou dobu, kdy Vladimír Putin je na Valdejském fóru, tak ve stejnou dobu poskytl televize RT rozhovor i ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov, kde opět odpovídal na dotaz toho, jak je to tady se Západem a jestli bude válka. A on na to odpověděl, že on, protože to je to video, já ho také připravím, ale on tam právě odpověděl jako diplomaticky, ale řekl, že ano, že Západ chce chovat tak, jako kdyby proti nám připravoval válku a my se na ní připravíme. To znamená, že to, co já píšu, nebo to, co je na Aeronetu, nebo vidíte, už to přiznávají i lidé, jako je minister zahraničí Ruské federace. Chápete? A to není ode mě, to je od ruských generálů, kteří skutečně už tlačí na civilní moc v Rusku, to znamená politickou moc, jako je Sergej Lavrov, jako je Vladimir Putin, a tlačí do nich, aby skutečně začali používat ten military speak, prostě aby ten partner na Západě, aby pochopil, že něco mu nebude tolerováno. No a tím se automaticky dostáváme teď k události na Ukrajině. Jestli se ptáte, co dělal americký podplukovník Seth Nering, co dělal v kokpitu dvoumístného Suchoje SU-27 za dozoru ukrajinského plukovníka Ivana Petrenka, šéfa vojenského letového výcviku ve východní oblasti, to znamená to nejvyššího šéfa, co tam dělal? No, tak podle informací ukrajinské agentury Unian, tak se seznamoval s letovými charakteristikami a se základy ovládání ruského stroje Sukhoi SU-27. Seznamoval se základy pilotáže. No a otázka. Od kdy se příslušníci Kalifornské národní gardy, která dokonce ani není pod velením NATO, od kdy se cvičí na ruských útočných strojích za dozoru ukrajinských instruktorů. No, cvičí se k tomu, aby mohli Američané tyto ruské stroje dobře ovládat. No a proč by měli Američané ovládat ruské Suchoje? No, protože všichni víme, že k vyvolání konfliktu je třeba připravit nějakou provokaci. No a jaká provokace je nejlepší? No ta, nebo taková provokace, kterou si uděláme sami. Na Ukrajině je obrovská korupce. To je problém, o kterém se hovoří na mainstreamu, to není nic, že bychom někoho pomlouvali. Problém je v tom, že tato korupce způsobuje, že ruské tajné služby mají na výplatní listině, a to je takové veřejné tajemství, v ukrajinské armádě každého druhého frajtra.
každého druhého důstojníka. Všichni jsou na výplatních listinách ruské vojenské rozvědky. Protože korupce je tam tak obrovská a tak snadno dosažitelná a tak snadno jsou Ukrajinci úplatní kvůli tomu, jak zoufale nízké mají platy, že Američané vědí, že nemůžou pověřit provokačním útokem proti Rusku nikoho z ukrajinských partnerů. A ten plán je jednoduchý. Za použití ukrajinské stíhačky, to jsou dva možné modely. Jeden model je, že bude použita ukrajinská stíhačka, kterou bude ovšem řídit a pilotovat americký pilot, který zaútočí jakoby omylem nebo i jakoby součástí nějakého plánu na ruská postavení vojsk, buď na ruském území, nebo na území Krymu. Čímž dojde k vyvolání války. Rusko na to bude muset zareagovat. A nebo druhý model provokace, obráceném gardu, to znamená obráceně. Americký pilot bude pilotovat ruský stroj, ovšem přetřený a přelokovaný z ukrajinských barev na barvy ruské a provede obráceně nastavenou provokaci, to znamená tímto letadlem zaútočí na ukrajinské cíle anebo na nějaké specifikované cíle na Ukrajině, například na postavení americké armády na Ukrajině. A to je pochopitelně věc, kterou nelze svěřit ukrajinským partnerům, ukrajinským pilotům, protože to by se provalilo, samozřejmě. Takže proto musí být nějací Američané, kteří budou schopni se naučit řídit ukrajinské a v Rusku vyrobené stíhačky Sukhoi, aby je v blízké budoucnosti mohli provést na použití provokace, na základě které bude možné vyprovokovat Rusko k vojenské odvetě, k zatažení Ruska do války. A je úplně jedno, jestli ta stíhačka zaútočí na, já nevím, například na kasárny v Rusku, nebo zaútočí na nějaký vlak, nebo na nějaké seřadiště letadel ruských, anebo někde na Krymu, na nějakou loď ruskou zaparkovanou, nebo zakotvenou někde v Sevastopolu, to je úplně jedno. Zkrátka bude to akt války a Rusko na to bude muset reagovat. Protože nemyslete si, že Američané si jen tak jezdí na Ukrajinu vyzkoušet si ruská letadla v době, kdy tam probíhá ostré vojenské cvičení. To tak není. Během toho vojenského cvičení se plní bojové úkoly a ten Američan, který tam vleze do toho stroje, tak se takzvaně familiarizuje, to znamená získává si zkušenost, jak se ten stroj ovládá. A pokud mu to bude vyhovovat, pokud to zvládne, tak potom štáb, americký generální štáb, potom vybere určitý počet amerických pilotů, kteří potom už v tichosti potom budou po skončení tohoto cvičení Clear Sky 2018 budou posláni zpátky na Ukrajinu, v tichosti už, a budou začleněni do ukrajinských leteckých výcvikových učilišť, kde pod dozorem ukrajinských instruktorů se již naučí opravdu dobře ovládat ruské stíhačky, ruské stroje. Takže takové to zaterénování, že je někde nějaké cvičení a na tom cvičení je nutné vybrat zkušené americké piloty, proto tam nebyl vybraný nějaký vojáček, který by měl nějakou nízkou hodnost, byl to podplukovník amerického letectva. A samozřejmě takovým úkolem jako nějaká provokační akce nemůžete pověřit jenom tak nějakého pilota, protože on by mohl být sestřelen, nebo on by mohl začít mluvit, nebo není prověřený. Takže takovou akci provede zkušený pilot, na kterého je možné se spolehnout. Ale opět si všimněte, že se jednalo o jednotky a on je členem, nebo byl členem 144. letky kalifornské národní vzdušné gardy. To znamená, nejedná se o pilota pod velením americké armády ani amerického letectva.
Jednalo se o pilota, který byl součástí letky kalifornské národní gardy. A národní garda, americká národní garda, nespadá pod velení Severoatlantické aliance. To je možná takové tajemství pro lidi, co se nezajímají třeba o americké reálie nebo další věci. To znamená, americká národní garda, to je něco podobného, jako v Berlíně po roce 1933 byly jednotky SS, které podléhaly přímo Führerovi. Ty nebyly pod velením Wehrmachtu. Byly elitní jednotky a to samé je americká národní garda, ta je pod velením amerického prezidenta. Ale nejenom jeho, ale pod velením Pentagonu. A to je daleko horší, protože americký prezident vydal zkaz a potom kontrolu nad ovládáním těchto národních gard, gard potom vede takzvaný americký sbor náčelníků. Americký sbor náčelníků, to je vojensko-civilní nebo vojensko-politické křídlo amerického systému moci. Jsou to sice vojáci, ale mají i politické úlohy. A v případě národní gardy, oni jsou vrchními veliteli národní gardy Spojených států, znamená sbor náčelníků amerického prezidenta. To jsou vybraní generálové, které si americký prezident vybere kolem sebe a ti potom fungují jako hlavouni a hlavní lídři americké národní gardy a jejich jednotlivých složek. To znamená, že i toto by mělo někomu trochu otevřít oči, že není správné říkat, že cvičení Clear Sky 2018, že je cvičením, které je jakoby cvičením Severoatlantické aliance. To není pravda, protože to je de facto cvičení, které je pod kontrolou amerického sboru náčelníků skrze amerického prezidenta, protože je tam přítomná americká národní garda. A to je sakra nebezpečná situace. Protože o tom už nerozhoduje velení NATO v Bruselu, ale pouze americký sbor náčelníků skrze amerického prezidenta, který je do značné míry pouze loutka. S odpuštěním, že to tak řeknu o Donaldu Trumpovi, ale je to tak. Protože on se obklopil jestřáby, Mike Pence jako viceprezident je jeden z největších jestřábů a co se týče zahraniční politiky, Donald Trump nekontroluje procesy v zahraniční politice a ani ohledně armády. Armádu ve Spojených státech kontrolují lidé okolo Mike'a Pence a jeho generálu, kteří jsou obklopeni okolo něho v takzvaném sboru náčelníků. Takže ta spolupráce s tím Pentagonem skrze sbor náčelníků je v té rovině, že oni mezi sebou komunikují, to znamená řídí americké ozbrojené síly, ale pokud dojde na národní gardu, tak ta je pod přímým velením amerického prezidenta, ale skrze něho vybrané generály v sboru náčelníků ozbrojených sil Spojených států. A tím se obejde celé velení Severoatlantické aliance, tím se obejde americký kongres, protože prezident nepotřebuje schválení amerického kongresu pro nasazení národní gardy. On potřebuje souhlas amerického kongresu jenom pro nasazení americké armády, ale nikoliv pro národní gardu. Tu může nasadit kdykoliv, kdekoliv, na jakémkoliv místě, nejenom Spojených států, ale na celé planetě. Takže to je do značné míry autorizace, kterou měl Adolf Hitler nad jednotkami SS. No. A tohleto zase se nějak nedozvíte v médiích, na mainstreamu. Pouze to jenom jako ukazuje na to, že Vladimír Putin, když hovoří o tom, že Rusko je připraveno použít jaderné zbraně, a že i když to bude katastrofa, Rusko se nebude rozmýšlet a ty zbraně použije. I když to bude celoplanetární kataklizmatická událost a Rusko bude zničeno a všichni budou zničeni, tak Rusko půjde do nebe, zatímco útočníci zdechnou. To znamená systém totální anihilace, totálního zničení planety. Rusko muselo tento signál vyslat. Já říkám, je to to nejmenší, co mohl Vladimír Putin udělat, udělal to, to je dobře. Uvidíme, jestli to bude stačit, jestli se trošku zmenší ta agrese, která probíhá ze strany Spojených států na Ukrajině právě teď, jestli dojde k oslabení procesu, nebo někdo se lekne
ve Spojených státech a někdo trošku dupne na brzdu, já mám trošku o tom pochybnosti, jestli už není pozdě, ale každopádně je to dobrý signál, že Rusko dalo jasný povel a jasnou stopku tomu, co někde probíhá na hranicích Ruska na Ukrajině, že to nebude tolerovat. Zaznělo tam, že Rusko má své systémy na registraci odpalu zbraní balistických raket, to znamená zaregistruje do několika vteřin, když je někde odpálená nějaká raketa, oni hned vypočítají trajektorii, hned ví, kam ta raketa dopadne a Rusko tak může adekvátně reagovat tím, že odpálí své vlastní rakety a tak dále a tak dále. Ale jako opravdu je třeba se na to dívat v tom smyslu, že tohle to mělo zaznít už někdy před 2-3 lety. Do té doby jsme slyšeli Vladimira Putina jenom západní partneři, dialog, západní partneři, diplomatická řešení, dialog a západní partneři. Teprve teď, po kauze sestřelení Iljušinu 20 v Sýrii a po té kauze toho, té roztržky mezi Kremlem a ruským generálním štábem, tak teprve poté konečně Vladimir Putin použil tvrdé výrazy, tvrdá výraziva a konečně vyslal ten jasný potřebný signál, který je v koherenci s ruským generálním štábem. V nejvyšší prioritě, v nejvyšším čase. Otázkou je, jestli to bude stačit. Nicméně, jenom pro vykreslení vlastně té situace toho, co se děje na Ukrajině, to znamená, že ve chvíli, kdy už Američané se cvičí na ruských stíhačkách, s jasným cílem použít je pro nějakou provokaci pro vyvolání války, tak už Vladimir Putin nemá jinou možnost. Už musí o tom začít mluvit, že je připraven použít jaderné zbraně. Ta stíhačka, která poletí někde nízko nad zemí, bude kopírovat terén, poletí, já nevím, 5 metrů nad zemí nebo 10 metrů nad zemí, jako lítají Izraelci v Izraeli a v Sýrii, to znamená pod úrovní registrace radarů. No tak ta stíhačka se může dostat na ruské území. Tam může provést nějaký operační útok, zaútočit na seřadiště ruských letadel, stíhaček, řídící věže ve Voroněži. Může se tam dostat samozřejmě. No a proč zrovna na ruské stíhačce? No protože nikde není napsáno, že Američané nedisponují věcmi, jako je třeba sfalšování ruských transpondérů letových. To znamená, aby ta stíhačka se tvářila jako ruské letadlo. Ruské friendly letadlo. Někde. Ve vzdušném prostoru Ruska. Oni mají tady ty technologie. Oni to dokážou falšovat, ty signály. Takže, chápete, bude problém, bude provokace. To znamená, že letadlo, které bude mít nějakou ruskou identifikaci, se dostane do ukrajinského prostoru a zaútočí na ukrajinské cíle, nebo na americké cíle umístěné na Ukrajině. To jsou různé možnosti, jestli ta provokace bude vedená směrem ven nebo dovnitř. Ale v každém případě to vyvolá konflikt a odvetu dané země proti druhé. Takže na to si musíme dávat jako pozor ve chvíli, kdy piloti a vojenské sekce, které nejsou pod kontrolou NATO, ale pod kontrolou amerického prezidenta, jako jsou různé národní gardy, když se cvičí v ruských stíhačkách na prostoru, nebo řekněme ve výbušném prostoru Ukrajiny, no tak někoho by to konečně mělo trknout do hlavy a měl by si uvědomit, k čemu se schyluje. Tam oni nejezdí a nedělají tam cvičení kvůli zlepšení přátelských vztahů s Ruskem, pro Boha. Tam je výbušná situace na východě Ukrajiny, je podepsaný Minský protokol. A co oni udělají? Oni vyhlásí vojenské cvičení na Ukrajině s 8 armádami Severoatlantické aliance. Ukrajina 8 armád Severoatlantické aliance cvičí na dohled Rusům. Doslova na dohled. Takže, jako jestli si někdo myslí, že se někde bude někde diskutovat a diplomaticky řešit něco, ne. Američané se na Ukrajině cvičí na ovládání ruských strojů a na vyvolání války s Ruskem, na vyprovokování Ruska, aby šlo do války. A proto
je jasné, co se stane, protože vyprovokování bude mít jasné eskalační prvky. To znamená, konvenční útok bude odveta druhým konvenčním útokem, ten přejde v mohutný útok ve snahu zničit pozice baterie nepřítele, raketové baterie, to znamená, bude zvolen nějaký letecký útok, jako v druhá fáze, a po leteckém útoku bude protiútok, bombardování, a ve třetí fáze, kdy už nepůjde toto zastavit, budou použity operačně taktické nukleární zbraně. A od nich je už jenom krůček k použití zbraní strategických. Takže jako generálové to vědí. Vidí to na straně ruské generality, vidí to Američané, že ta eskalace je potom velice rychlá. Jakmile se vyprovokuje někde nějaký konflikt, tak uběhne jenom pár dnů, než situace zeskaluje do otevřeného termonukleárního konfliktu a do kompletní jaderné výměny. Takže já bych to jenom takhle shrnul, předal bych ti slovo, Vítku, ty také k tomu něco asi řekneš a pustili bychom se do dalšího tématu. No já bych možná VK v tomto tématu ještě pokračoval, protože Američané se možná poučili v rámci té provokace, že si to musí udělat sami takzvaně, protože nemohou pověřit, jak si nastínil žádného jiného pilota, žádné jiné země, nejenom tady v rámci Ukrajiny, ale kohokoliv, protože přece jenom nemusí se to provalit jenom díky korupci, ale může se to provalit díky prostě tomu, že ten pilot se bude ne přímo chlubit, ale mezi kolegy třeba o tom zapřede řeč a tak dále. Prostě nějakým způsobem se to dříve či později provalí a proto si to právě musí udělat sami v tom úzkém kruhu z pozice tedy té americké národní karty. Ale jestli si vzpomínáme všichni právě, a na to právě narážím, že se Američané možná poučili, vzpomínáme si na vojenské cvičení NATO v Estonsku, bylo to myslím, že před 2 měsíci, 3 měsíci možná, kde došlo na té španělské stíhačce Eurofighter k poruše nebo chybě pilota, což samozřejmě porucha být nemohla, která vedla k odpálení té rakety vzduch-vzduch ve směru severo-severovýchod. Ta raketa se podle agentury TASS, myslím, že to byla agentura TASS, ztratila v oblasti několik kilometrů východně od města Tartu v Estonsku, jenom několik stovek opravdu metrů od ruské hranice. Jo. To znamená, že to provedlo španělské letadlo Eurofighter. Oni zjistili, že ta provokace v podstatě, nevím, jestli byla opravdu ta raketa odpálena na to místo, to samozřejmě omylné bylo, že to si tady vysvětloval, předtím 3 měsíci to nemohlo být omyl, raketa vypálená omylem, ale v podstatě jak si ta provokace se nevydařila díky tomu, že to provádělo právě jiné letadlo a ti Američané si to neprovedli sami, tak právě proto teď se snaží angažovat své piloty tak, aby tyto operace opravdu provedli potom oni sami, aby tam nenastal nějaký omyl jako právě s tímto španělským Eurofighterem. Ano, přesně tak, já jsem o tom hovořil, že měl jsem o tom i článek, že odpálit raketu na tady tom typu stroje je komplexní řada úkonů, které pilot musí udělat, to znamená nejprve musí zaměřit tou raketou cíl přes koordináty na palubní desce, musí dále odjistit raketu v počítači, třetím krokem je fyzické uvolnění závěsu, to znamená raketového podvěsníku, který musí uvolnit do odpalovací pozice, potom musí zvednout krytku odpalovacího systému, musí přepnout do polohy odpálení a teprve poté na kniplu letadla odpálí spodním tlačítkem pod kniplem řízenou raketu z levého nebo z pravého křídla. To je tolik kroků, že to nejde odpálit omylem. To je zase to klasické věšení bulíků na nos blbým, stupidním a tupým konzumentům mainstream. Protože ten tupý konzument si sedne k té televizi, pustí si tu českou nebo tu novu a konzumuje informace. A oni se mu tam vyblijou do té hlavy a on to nablité v té hlavě si potom druhý den nese sebou do práce. Znovu. Takhle fungují mainstreamová média. A potom se divíte, že lidé chodí k volbám a volí, jako když mají v hlavách nablito. Já se omlouvám za tyto až vulgární příměry, ale sami ruku na srdce, není to pravda? Vždyť takhle se chovají miliony lidí.
kteří se nesnaží chápat souvislosti. Jim je jedno, co se stane s jejich světem. Jim je jedno, co se stane s jejich městem, životním prostorem, s jejich rodinou. Jim je to jedno. Úplně jedno. Proto i tyto procesy, o kterých hovoříme, jsou napojené právě do té souvislosti, že my, když odhalíme nějakou souvislost, nějakou věc, nějakou informaci, tak ti, kteří se zajímají o pozadí události a chtějí vědět, nebo chtějí pochopit a vědět, jak je to doopravdy, tak ty informace si hledají a dávají si je do obrazu a do souvislostí. Ale vždycky se obávám, to bude menšina lidí v té společnosti. Menšina, protože ta většina je zkrátka už tak nastavená, že jim je úplně všechno jedno, šumafuk. Úplně všechno jedno. Víte, a zase nechci zacházet do jiného tématu, ale co říct třeba o tom, že existovalo 300 let poroby českých národů a moravských národů a všech dalších národů pod Rakousko-Uherskem. No, protože k té porobě byla vůle lidu se nepostavit na odpor. Proč bylo možné, že proběhly ty procesy, které proběhly v roce 1938? To znamená znovu schopnost přizpůsobit se a v roce 1939 přizpůsobit se i tomu novému okupantovi, přizpůsobit se té velkoněmecké říši a opět ohnout záda a zase si zvyknout. A potom sice krátce zase po válce nějaké období nějakých, řekněme, cílů. A potom zase po roce 48 znovu, zase trošku v jiném étosu, znovu ohnutí, tentokrát směrem k budování socialismu. A po roce 89 znovu zase jakési ohnutí a ochota vyměnit svůj národ za nějaké globalizační benefity, které jakoby někomu něco kompenzují. Komunisté kompenzovali tím, že nabízeli jistoty, to znamená zdarma zdravotnictví, školství a důchody jako vymoženost, včetně, řekněme, nějakého laciného bydlení a tak dále. Po listopadu 89 to zase byly jiné benefity, znamená půjčky, můžete si za půjčky koupit vlastní bydlení a auta drahá, cizí a tak dále a tak dále. To znamená, vždycky ten systém si kupuje tu veřejnost toho mainstreamového voliče za nějaké benefity, za nějaké sliby, něco, co je nabízeno za to, že bude držet ústa a krok. A vidíte výsledky voleb konec konců. Do všech těch komunálů a do těch senátů a tak dále. Zkrátka, když většina voličů funguje tak, že čerpá informace z mainstreamu, z televizí a z mainstreamových rádií a z mainstreamových novin, tak to znamená, že v hlavách mají nablito a nemají zájem něco na tom obsahu konzumovaných informací měnit. No a výsledkem je, že spolu s dorůstající generací, která vychází z inkludovaného a globalisticky ukotveného školství, bude těch lidí, co mají v hlavě nablito, stále více a více a více, a tento elektorát bude měnit politické struktury nejenom v České republice, ale ve všech zemích Evropské unie. Úplně ve všech. A proto já se musím pořád opakovat, ale cesta z tohoto bludného kruhu vychází pouze z onoho systému ochrany vnitřních rodinných hodnot, to znamená jakýsi vnitřní kruh rodiny, protože když vy si nevychováte potomky, kteří budou mít pro národní ukotvení, tak škola a školy a stát to za vás neudělá. Protože, jak už jsem říkal minule, to ten příměr nebo ten citát, rodina má vychovávat potomka a škola ho má učit dovednostem.
a znalostem. To je ten základní rozdíl. Bohužel dneska to všechno splývá dohromady. Rodina nemusí dělat nic, zatímco škola má učit a vychovávat. No a někomu to vyhovuje. Globalistům. Protože všimněte si, jaký je tlak na to, aby maminky po té, co porodí, tak aby honem, honem už šli do práce, aby si mohli vydělávat ty peníze a my se vám o to vaše dítě postaráme, už od těch jeslí. Dítě ještě ani nevidí pořádně, je mu pár měsíců a my už se v kojeňáku se postaráme. A dítě vyroste v 18 a vy ho nepoznáte. A až zestárnete, budete mít strach před vlastními dětmi. Jako nám píšou, stále více lidí nám píše, to je tak smutný, ale nám zase napsala paní, že se bojí zase před svým synem, jako že poslouchá Alternativu, že poslouchá Svobodný vysílač CS a ještě jedno nejmenované rádio a že čte Aeronet a Parlamentní listy a tyhle ty věci a že vždycky musí zavřít počítač, než v pátek přijedou mladí, že oni by jí strašně seřvali, že ona chodí na tu Alternativu, že se strašně bojí. Že jí dali takový sprdunk, naposled tam napsala, že dostala sprdunk za to, že tam prostě četla prostě nějaký článek ode mě, něco, teď nevím, co to bylo, ale že tohleto, že jako, že jí prostě syn jako serval. No. Takže, chápete, musíte si dávat pozor na to, co vyroste z vašich dětí, abyste se jednou ve stáří svých vlastních dětí nebáli, co vám řeknou na to, že máte národní ukotvení. Takže já bych to tímto jenom ze své strany ukončil a předal bych ti slovo, Vítku, aby si také k tomu ještě něco řekl. Já se obávám, že máme 6 minut do konce hodiny. Já bych nerad začínal další téma, protože to by zase samozřejmě vyžadovalo větší časový úsek na to, abychom to mohli probrat v rámci těch dozvuků nebo určitých reminiscencí voleb, které proběhly doplňovacích voleb do Senátu v druhém kole a tak dále. Tak já bych možná navrhoval, když to celkem předčasně, tak možná třeba si zahrát dvě písničky, což bude tak zhruba něco po 9. hodině a mohli bychom se vrhnout na telefony. Co myslíte, pánové? No, je to možné, můžeme to tak udělat. Pavel asi není... Moment, ano, moment. Já tady mám trošku problém. Jo. Prosím, ještě chviličku povídejte něco, já to hned vyřídím. V pohodě, my jenom spekulujeme nad tím, že bychom právě dali písničky teď a po 9. hodině už bychom se vrhli na ty telefonáty, takže kdyby si mohl třeba něco zahrát a dáme přestávku. Tak Pavel... No dobře, já to udělám, ale... Dobře, udělám, pustím tam nějakou písničku nebo dvě a mezi tím to zařídím, jo? Dobře, tak fajn. Já se omlouvám, ale ona mi přestala jít myš a já nemůžu kliknout na to. Takže to jsem přišel. Nevím, co se stalo. Takže bohužel... Nevím, jak je to možné. No a to máš mít drátovou nebo bezdrátovou? Bezdrátovou právě. Ano, tak to je na ní, to se nesmí používat, to musí být na drát všechno. No, přesně tak. Tak ještě to zkuste něco tam dát, já to vyřídím. Došli ti baterky, to je jasný. Jiná baterka, zkuste to vyřídit. No, takže my musíme ještě povídat, co bychom ještě řekli v rámci těch voleb, protože to je docela důležité z toho, co jsme publikovali na Aeronetu ohledně Petra Fialy, ohledně napojení na sudetoněmecký landsmanšenství Pan Evropa, která je napojená na Moravský zemský výbor a potom ještě Fialovo působení na ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy, kdy jeho náměstek Jindřich Frič zapříčinil to, že udělili patronizaci nad pro multikulturní neziskovou organizací ISEC v rámci Edisonu, projekt Edison, což v podstatě jsou programy protlačující migraci a ukazující arabskou islamizaci a Araby v podstatě do školy, jako co si co
by mělo mládež obohatit, nebo co si mělo naší kulturu obohatit, přinést jakési obohacení, vylepšení a tak podobně, tak tohle v podstatě jsme zveřejnili, včetně tady dokumentací i v rámci bratrů Čižinských, Pavla a Jana Čižinských. Opravdu jsou to neskutečně šílené materiály, které jsme nám podařilo nashromáždit, a v podstatě to dokresluje právě tu skutečnost, že nejenom v alejích je nablito, ale i v hlavách těch voličů bohužel bylo nablito, i když v rámci těch odhalování souvislostí možná VK omlouvá ty lidi, přece jenom, že my jsme se to také jaksi rozkrývali až doteď, tak ty souvislosti přece jenom těm lidem nemůžou tak dojít, protože to je opravdu, člověk musí pátrat ve více zdrojích a nějakým způsobem se ho skládat dohromady. Je to velmi složitý proces právě, k čemu jsme dospěli. Já řeknu jenom, už to funguje, takže pokud chcete, můžeme dát písničky. Super. A pak budeme pokračovat. No tak ono teď už je to jedno, že ještě já ještě musím k tomu něco říct. Dobře, tak prosím. To stejně dojedeme do 21. Já chci jenom říct, že jako tady nemluvíme o lidech, kteří třeba poslouchají alternativu, to ne. Já mluvím o tom takzvaně zglajšaltovaném mainstreamovém voliči, který nikdy nezavadil alternativu a nikdy ani nezavadí, protože nikdy ani neslyšel, že něco takového existuje, nebo maximálně jenom v negativních konotacích. Takže zkrátka, je tady nějaká skupina lidí, která reflektuje stav ve společnosti, když chodí k volbám. Nemluvím o těch, co nechodí. Ty vůbec nemají vliv na stav společnosti a hlavně politických procesů. To je něco jako, víte, 17% volební účast v druhém kole v těchto senátních voleb vypovídá, nebo 16%, vypovídá o tom, že 84% voličů má nějaké senátní volby úplně na háku. Velmi slušně řečeno. 84%. To znamená téměř, když to zaokrouhlíme na celé osoby, 8 lidí z 10, a je tam více, takže můžeme říct i 9. 9 lidí z 10 má, je mu úplně jedno, co bude se Senátem. A přitom Senát, i když lidé říkají, že to je k ničemu, že to je stejně přehlasovaný, že se přehlasuje všechno a tak dále, no tak to zase není úplně pravda, protože Senát je ústavní, údajně, tedy ústavní pojistkou, kdy Senát může zablokovat a nelze přehlasovat Senát v případě ústavních zákonů. A to jsem říkal minule, že jedním z těch zákonů, který bude muset být ústavním, nikoli v běžným zákonem, ale ústavním, tak je nápad SPD na zavedení takzvané přímé demokracie, to znamená přímé volby politiků do obcí, to znamená starosty a hejtmany, tyto lidi, že by bylo možné volit napřímo. To znamená jako osobnosti, ne jako politické strany. Jenže kvůli tomu by se musela změnit ústava a včetně tak i další bod SPD, a to je odvolatelnost politiků. To také není možné podle dnešní ústavy. Takže aby tyto body a cíle SPD prošly, tak nejprve musí někdo toto umožnit, aby to prošlo v Senátu. Senát to může zablokovat. A ten to zablokuje v současném složení. Na jakou dobu, na jak dlouho? No, tak od téhle chvíle na 12 let, dámy a pánové. Protože jak tam probíhají ty jednotlivá volební období a tak dále, tak dříve než za 12 let, kdyby teď začaly probíhat v České republice čistě pro národní postupy a etosy, jakože to ani náhodou, a kdyby teď začaly válcovat alternativní strany české volby, jedny za druhými, pořád za sebou, tak by alternativa byla schopná ovládnout Senát až po 12 letech. Od dnešní doby. To je důsledek toho, co, nebo k čemu došlo teď posledních, minulý týden, v posledních senátních volbách. To znamená pravice, nebo ti takzvaně ukotvení, neoliberálně ukotvení, nikdy nedovolí tuto změnu, kterou chce prosadit SPD. Nikdy, vždycky to zablokují. A vidíte, že i hnutí ANO dopadlo špatně. Mají jenom jednoho senátora. Takže rozumíte? Ano, něco není důležitého pro většinu věcí, o kterých hovoříme, ale pro změny ústavních zákonů je Senát naprosto klíčový. No a volby dopadly tak, jak dopadly. Účast tak
takhle nízká, 16-17%, znamená, že k těm volbám šli jenom členové politických stran, jejich rodinní příslušníci a jejich fankluby a podporovatelé. A to stačilo k tomu, aby ti senátoři byli zvoleni. To znamená jenom rodina, příbuzní, straníci a fankluby. Nikdo jiný, protože drtivá většina lidí, 84%, nemá zájem o senát a je mu úplně jedno, co se s tím senátem stane, co bude blokovat, jaké ústavní zákony zablokuje, které pustí, které změní a tak dále a tak dále. Uvědomte si jednu, hlavně si uvědomte jednu důležitou věc. Chci říct jenom, že senát teď momentálně bude mít moc vyvolat odvolání prezidenta republiky. To je třeba si uvědomit. Budou mít moc ho odvolat pro nepříčetnost. Budou mít dostatek hlasů, dámy a pánové. Já jsem to psal i některým lidem v SPD, co na to říkají, jak na to budou reagovat. Zase jsem dostal odpověď, nevím z jakého důvodu. Proč myslíte, že právě probíhá útok proti Miloši Zemanovi za jeho slovo zmrt, které použil v pořadu Českého rozhlasu? Proč zase se v tom vrtají? Proč zase na něho útočí? Pan Pokorný se ohradil v rozhovoru s panem prezidentem, že pan prezident už použil ve vztahu ke Zdeňku Bakalovi a k solárním baronům označením, že jde o ekonomické zmrdy. Teď to řeší česká média, že to je skandál a tak dále. No a už se začalo ozývat od senátorů, že je nepříčetný, že by měl být podán podnět k odvolání. No ano, protože nikdo nešel k senátním volbám, vyhrály to neoliberální strany, hnutí STAN bude mít nejsilnější, chápete, teď to je úplně na hlavu. Hnutí STAN, teď čtu zrovna na mainstreamu, hnutí STAN bude mít nejsilnější klub v senátu. Pan Drahoš a pan Hilšer vstoupí do klubu STAN. Takže stánkaři hnutí Starostů a nezávislých bude mít nejsilnější senátní klub. To znamená Havlisté. Dobro došli. Takže co? Takže co máme říkat o těch lidech, kteří nešli k senátním volbám? 84%. Co mají v těch hlavách? No, to si dopověste sami. Takže já bych to tímto ukončil, jsem zase naštvaný, jenom si tak dám souvislosti, jako věci do souvislosti a tohleto všechno a zase mě bere prostě nějaká deprese, musím si vzít prášek, takže mě omluvte. Dáme si přestávku. No, aby ti nikdo neřekl, že jsi i ty nepříčetnej, když si musíš dát. Vítku, my všichni na alternativě jsme nepříčetní, my všichni máme nálepky, my všichni jsme cvoci, jenom se podívej, co oni chtějí udělat s Marine Le Pen. Oni ji oficiálně chtějí nechat vyšetřit, že není normální. Teď ona jako se proti tomu chce odvolat, že jako tohleto. A je to prostě jakási ostrakizace alternativních názorů. To znamená, kdo bude mít jakýkoliv alternativní názor, tak musí prostě zkrátka počítat s tím, že v nějaké chvíli ho označí prostě za jak to, že on nemá rád Evropskou unii, jak to, že on jde proti Severoatlantické alianci. Jasně, to musí asi být něco v nepořádku s tím, že? To musí být s ním něco v nepořádku. On asi není normální, nebo ona asi není normální. Takže takhle, já to říkám pořád stejně. Protože pokud lidé chtějí nějakou budoucnost, chtějí nějaký systém řízení, tak se musí o to zasadit. A když nechodí k volbám a potom piskují někde v hospodách, tak to nemá zkrátka cenu. Nemá to smysl. Vůbec. Jako můžeme si říct, že dobře, zase stánkaři teda mají největší volební klub. Přitom je to naprosto nevýznamná strana. Nic bezvýznamnějšího a stupidnějšího nemůže existovat, než to nežehnutí STAN. To jsou Havlisté, kovaní. Prostě ti klečí před obrázkem velkého flašky a modlí se k němu každý večer před spaním. Místo očenáše. Takhle oni jsou sfanatizovaní. A podívejte se, a oni budou řídit senát. Oni budou mít Drahoše zřejmě, nebo někoho jiného. Já nevím, že budou mít za šéfa senátu. No a hotovo, vymalováno. No a senát bude škodit. Bude škodit Babišovi, bude vracet zákony, koalici. Někdo z toho bude mít radost, no samozřejmě. Ale chápete, ale ty procesy jsou nastavené. Takhle to lidé chtějí. Takhle je to nastavené.
Takže já z toho nemám radost. Protože kdyby oni vyhráli způsobem, že by ty volby byly 60-70% účasti a oni by měli tolikle senátorů, tak já řeknu, no dobře, je to třeba akceptovat, protože jako většina lidí je tam chce, je to divný a ten národ je nějaký prostě zvláštní. Ale ne, oni se dostali do těch senátních funkcí díky 16% volební účasti. Rodinní příslušníci si je tam zvolili. A já jenom říkám, já chci vidět, jaká volební účast bude u voleb do Evropského parlamentu v květnu příští rok. Jo, jsme všichni zvědaví. To jsme všichni zvědaví, protože to chci vidět. Jestli se to dostane přes 20%, tak budeme tleskat. Jestli přes 20%, to budeme tleskat. Já vám říkám, já to nechci vidět. Takže já se jdu dát nějaký šumák a tady to... Dáme si 5 nebo 6 minut. No. Prášek na hlavu spíš, ale v roce 2014 to bylo 18,5%, mám takový pocit do Evropské unie, tak opravdu uvidíme. Tak fajn, a dáme si písničky 2, Pavle? Dáme 2, klidně, nevadí. Takže oni budou dohromady tak 6-7 minut, jo? Takže abyste věděli, pánové, jdeme na to. Tak jsme se trošku domlouvali zde a mezi tím nám tam skočilo něco jiného. Nevadí, věřím, že už jsou všichni opět připravení tady do vysílání. I pan VK, ano, slyšíme se? Všichni? Ano, ano, jsme tady všichni, no. Ano, nastala poslední hodinka, kdy budeme brát... No, skepticky nastala poslední hodinka, naše poslední hodinka. Poslední 3/4 hodinka, tak. Kdy budeme brát telefony do vysílání. A jež první volá, tak já to teda rovnou vemu. Předpokládám, že to není jinak. Takže hezký večer, jste ve vysílání, povídejte. Dobrý večer. Chtěla bych se zeptat pana VK na jednu jedinou věc. Podle toho, jak ho sleduju už jako delší dobu, tak to nebude žádný jako teenager. A určitě má děti, má možná vnoučata. Určitě to sleduje tak, jako to možná sleduju já. Určitě není spokojený s tím, co vidí a co sleduje, tak jako s tím nejsem spokojená já. Ale jako jak by chtěl on sám ochránit svou rodinu. Jak on sám, protože každý z nás, každý, i když si říkáme, mě na tom nezáleží, je mi to jedno, tak každý z nás máme někoho, koho máme rádi. Ať jsou to rodiče, děti, vnoučata. Tohle to všechno prostě musí někam zpět. To, i on to musí vidět. Jako, určitě není sebevrah, jako jo. Tak budoval nějakou firmu. Já si myslím, že otázka je jasná. Ano, nebudeme to protahovat, takže prosím. Paní Banko, mějte se krásně. A VK, já myslím, že tvé děti jsou vyrostlé, takže ty už tohle neřešíš v tom základním kruhu formativního věku do 5 let, ale povídej. No, tohleto ne, to je prostě určené prostě pro rodiny, které, nebo řekněme jedince, kteří chtějí založit rodinu, nebo mají teď děti v nějakém věku, to znamená, mají nějaké malé děti a měli by si uvědomit, že vlastně tam je ta budoucnost toho národa. Jo, to není tak o tom, že jako jakého politika zase zvolíme, nebo ke komu se semkneme, jakého mesiáše si vyrobíme, jakou další stranu zase vymyslíme, aby prostě hájila náš životní prostor. Když přijdou volby, tak stejně k těm volbám o ochraně životního prostoru přijde jenom 48% lidí. A když se jedná o senát, tak jenom 16% lidí. Takže to je potom zbytečný, chápete? Politický proces je pouze obrazem společnosti. A znovu říkám, to, že novovoliči, prvovoliči, je jim 18-19 let a jdou k volbám a že volí Piráty z 92%, volí Piráty mladí lidé. Proč to dělají? No, protože jim nejvíc imponují ti Piráti, chtějí legalizovat konzumaci marihuany v České republice. Lehkých drog, sportovních drog tomu říkají. Prostě to jsou věci, které imponují mládeži. No, a hodnoty, že dříve byly nějaké hodnoty, no tak potom se nemůžete divit, že ti Piráti potom vládnou v Praze a že skončí na třetím místě ve volbách těch minulých parlamentních a příští volby to bude možná, že budou na druhém místě.
hned za Babišem. A ty třetí volby, další potom, to Bůh ví, jak to bude. A proč? A kdo je volí? No mladí. No a jak to, že jsou takoví ti mladí, že volí takovéhle strany globalistické a takhle nastavené? No protože rodinám je to úplně jedno, co z nich vyroste. Tím je to úplně fuk, ty mají jiný starosti. Knedlíkové záležitosti jsou důležitější než dítě. Chápete? O to jde, že však se, no proboha, tak se podívejte. Hodnoty. Jaké jsou dneska rodinné hodnoty? Sobota do nákupního centra, dítě nechají někde v nějakém herním koutku a máma si jde do nějakého butiku nakupovat zboží, táta si sedne někam k nějakému pivu a jsou tam celý den. To je tady v Německu. Já nevím, jak je to možná, že v Česku je to jinak, a tady v Německu se pojďte podívat tady do nějakého nákupního centra. Takhle to funguje v rodinách. A potom se divíte, že Němci přijdou a že vítají migranty? No, protože jim to natlačí v těch školách do hlav. Škola se postará, škola naučí. Takže proto rodina má vychovávat a škola má učit. Pokud rodina nesplní tuhletu funkci, tak jako paní se ptá, jaké je řešení, no a já jí odpovídám. Výchova v rodině. To je třeba zdůrazněvat. Jinak to nejde ochraňovat samozřejmě. Máme další telefon, já ještě upozorňuji vás, oba dva, především tebe VK, já vždycky napíšu, že je telefon, ano, koukej, sleduj to tam, prosím. Ano, jo, jasně, no, tak, no, dobře. Tak, teď tu máme další telefon, volá posluchač, no. Hezký večer. Ano, hezký večer, zdravím tady posluchač Tomáš, já jsem do debaty chtěl vnést takové domácí nenápadné téma, protože jsem zaznamenal ve středu v deníku E15, že vlastně těžaři manganu, kteří chtějí těžit na Pardubicku, tak začali prodávat vlastně akcie té firmy, myslím firma Euromanganese, která dostala nějak v dubnu povolení k těžbě předběžné. A vlastně připomíná mi to hodně tu kauzu s tím lítem, kdy oni taky začali prodávat ty akcie ještě předtím, než bylo jakoby úplně finálně dojednáno, nebo když měli nějaké předběžné povolení, takže... Akorát jsem chtěl vnést tady tu paralelu s tím manganem. Jasně. Potom ještě možná druhé téma. No, dobře. Ještě mi potom napadlo jedno téma, protože když jste probírali takové ty rozvědkové záležitosti, tak já vím, že Vítek ani VK jako nemají tohleto rádi, co teďka jakoby vnesu, ale myslím, že VK se párkrát v nějakých komentářích jako připustil možnost tady existence takzvaného remote viewing, nebo takzvaného dálkového pátračství mentálního. A vlastně akorát by mě zajímalo, že pokud to teda připouští, jestli to takhle jsem správně pochopil, tak jakou vidí vlastně roli tady tohoto fenoménu v rozvědce. Takže vlastně první téma mangan a druhé téma je tady tohleto, jako role vlastně remote viewing v rozvědné činnosti. Tak děkuju a budu poslouchat. Naschledanou. Děkujeme Tomáši, mějte se hezky. Tak VK. No tak o tom manganu, já jsem teď nesledoval mangan, protože když vidím, co se děje okolo Lity a že se neděje vůbec nic, abych byl přesný, to znamená, tam došlo k dalšímu rozhodnutí, to znamená povolení dalších průzkumných operací a té samé firmě a nikdo se nemá k nějakému národnímu přesměrování průzkumu a těžby Lity a že by to šlo směrem na Diamo, ne, nic takového, stále tam European Metals Holding, australská společnost, takže pořád to jde ve starých kolejích, takže tam já k nějakému manganu se vyjadřovat nemůžu, to zrovna nesleduju. A co se týče té záležitosti vzdáleného prohlížení, no tak já tohle to zase tady rozebírat, zase to je na dlouhou dobu a pokud by to někdo využíval, tak by musel patřit do té skupiny lidí, o kterých já teda píšu v rámci tady protokolu syndikátu lidé, kteří disponují více rozvinutým mozkem na úrovni vyšších procesů řízení. A že by někdo pracoval na úrovni nějakých rozvědek,
z lidí, kteří patří do systému takzvaných rodin syndikátu, to by mi připadalo velmi úsměvné, protože to je, jako kdyby někdo se staral o to, jestli mravenci v mraveništi mají dostatek blahobytu. A říkalo by se, jak já, co já, co já s tím udělám. Takže asi takhle bych to přirovnal a tím bych to jako uzavřel. Ano, takže akorát zavolal posluchač Čestmír, takže Čestmíre, prosím. No, můžu, ano. Zdravím Vítka, zdravím tebe, Pavle, a i, jak se říká, Václava Kučeru. Tak, já tady nemám žádnou otázku, protože to je vynikající vždycky program z pana VK, ale chtěl bych ještě doplnit jednu alternativu, která byla, a to bylo asi tak v roce 1990 nebo 1989 vyšla povídka potom, jak se říká, když jsme tady měli tu sametovou revoluci, a tam bylo, že Sovětský svaz se sám zničil a tím pádem Spojené státy už neměly nikdy, jak se říká, na zemi nepřítele. Tak to ještě tahle ta jedna alternativa, která teď už nejde splnit, protože teď už mají, že jo, Spojené státy více nepřátel, že jo, to je Korea, že jo, Irán a já mi Venezuela a sami. Tak to je všechno jenom taková malá připomínka, že ještě jsou další a další věci, co tenkrát byly a co se vymýšleli. Tak děkuji zatím a poslouchám dál. Tak ahoj Česmíre. Tak já nevím. Děkujeme, já jenom, Pavle, promiň, já jenom teď mě vybavilo, úplně se mi to vytanulo na mysli od roku 1986. Právě vím, že Saudská Arábie, když jsme zde bavili právě o té Saudské Arábii, tak od roku 86 Saudská Arábie a Spojené státy začaly nadhodnocovat cenu ropy a právě tím, jak si ufinancovali Sovětský svaz, kde byl právě to spojenectví, zárodek toho spojenectví už dlouhodobějšího charakteru právě na likvidaci Sovětského svazu tehdy VK ještě. Mhm. No samozřejmě, ale co se týče zrovna těchto modulů, tak nebo modul řízení, oni tomu říkají, tak Sovětský svaz byl zničen trošku z něčeho jiného důvodu, nebo z jiných souvislostí a konotací. Hlavním důvodem byl krach konvertibilního rublu, který nastal v roce 86, několik měsíců po nástupu Michaila Gorbačova k moci. Konvertibilní rubl, jenom pro vaši informaci, tak pamětníci to vědí, ale tohle je hlavně pro mladší posluchače. To byl volně směnitelný rubl v rámci řízené a plánované ekonomiky Sovětského svazu, který byl pod kontrolou nejvyššího Sovětu. Nebylo to dokonce pod kontrolou ani Ruské národní banky, tehdy Sovětského svazu, tedy centrální banky Sovětského svazu. Měl to nejvyšší Sovět pod svojí kontrolou, který určoval kurz vždycky ad hoc, jednou za tři měsíce na zasedání. No a ten konvertibilní rubl měl de facto úlohu natáhnout do Ruska zahraniční západní ekonomické investory, to znamená takzvaný dolarový inflow, nebo přítok peněz dolarových investic do tehdy již skomírající sovětské ekonomiky. A ten projekt krachnul z jednoduchého důvodu. Ronald Reagan totiž vydal mandátní výnos, který zakazoval všem americkým společnostem nakupování ruských konvertibilních rublů a západní společnosti se k tomu připojily. To je něco podobného, co teď čeká právě Rusko, mimochodem, protože Spojené státy tlačí na to, aby od 1. listopadu bylo Rusko vyčleněno ze systému SWIFT a aby západní společnosti se k tomu připojily, aby neumožnili ruským bankám zobchodovávání mezinárodních transakcí skrze mezinárodní systém SWIFT, který je pod kontrolou amerických elit. Znovu se to vrací do stejných nástrojů, ale ten krach Sovětského svazu, to byl právě nedostatek zahraničních devizových rezerv, kdy potřebovali k tomu, aby sovětský průmysl udržel technologický rozvoj a především zbrojení, tak potřeboval nakupovat zahraniční cizí zařízení na modernizaci ruské zbrojní výroby, aby dokázal v závodech ve zbrojení udržet krok se Spojenými státy. Jenže protože se kvůli blokaci konvertibilního rublu nemohli Sověti dostat k dalším devizám, tak od roku 86 začal krach celého sovětského hospodářství. To by bylo na jinou diskuzi. Celé to urychlil hlavně Michal Gorbačov, který neměl zájem hledat jiná řešení, než je demontáž Sovětského svazu. Ano, chtělo by se říct, kdyby tam byl někdo... Já mám telefon, že kdyby...
Jenom chci říct, hned budeme pokračovat. Jenom chci říct, že kdyby tam byl někdo jiný, tak by neumožnil rozpad Sovětského svazu, neumožnil by demontáž, vytvořil by jiné systémy zúčtování a zobchodování, aby se Sovětský svaz k dolarům a k zahraničním, řekněme, zobchodovávání zahraničního zboží za dolary, aby se dostal jinou cestou, ale už tam tehdy nebyl zájem. Michail Gorbačov byl zaúkolován, aby rozložil Sovětský svaz a bohužel k tomu došlo a výsledek známe všichni, to znamená hegemonizace Spojených států, unipolární rozdělení světa po roce 90 a všechny důsledky z toho vyplývající vyrobení nového nepřítele v podobě takzvaných všude přítomných teroristů, přeorientování na Al-Kaidu, boj proti teroristům a teď znova vlastně přeorientování se na společného nepřítele, jakým je Rusko a nově pod Donaldem Trumpem Čína a čínský nepřítel, protože Spojené státy začínají zjišťovat, že bude daleko lepší mít ne jednoho, ale dva nepřátele. Znamená mít Rusko jako nepřítele a Čínu jako nepřítele. Tím bude možné nastartovat mohutnou, šílenou ekonomickou, řekněme, paralelu s závody válečného zbrojení v 80. letech, které mnohonásobně budou překonány během masivního horečného zbrojení ve Spojených státech, protože jestliže budou Spojené státy ve stavu jakési studené nebo permanentně hrozící války s Ruskem a s Čínou, tak ty zbrojní rozpočty pro americký vojensko-průmyslový komplex budou nedozírného rozměru, který nebude ani srovnatelný s 80. lety ve Spojených státech. Takže dáme prostor našemu volajícímu. Oni si vychovali své teroristy, Islámský stát, teď jim to Rusko zlikvidovalo, tak musí mít nikoho novýho. Ano, přesně tak. Přesně tak. No. Dobře, další telefon, takže posluchačka na telefonu, hezký večer. Zdravím, dobrý den, dobrý večer. Teďka to říkal Vítek, když... Tak jsem to... Vy jste vychovali, že jste vychovali své teroristy. No, když jste teďka vychovali, že jich zlikvidovali 95%. No, to vůbec nemůžete takto brát. Vaše otázka byla jaká původně? No, nic, já chtěla ještě upozornit na to, že pokud teda Evropská unie náhodou by se obrátila proti Saudské Arábie, teda, že jim to vyhovuje ten... ta situace tam, tak Česká republika je na tom jinak, se bude slavit, se bude pořádat oslavy z tého výročí vzniku Československa v Riádu ve dnech 28.10. až 2.11. a na slavnostní recepci budou pozváni, teda, nebo oficiální recepci budou pozváni saudští představitelé, diplomatická komunita a další zvaní hosté. No, ano, to jsem zaregistroval. No to je ano, to je samozřejmě, to je řízení, to je politické řízení amerických elit, které uchopily moc v České republice v Praze. To je jejich práce americké ambasády. To je to americké křídlo řízení české zahraniční politiky, o tom jsme několikrát hovořili. Zahraniční politiku, tu řekněme bezpečnostně zahraniční, řídí americké elity v České republice. Něco jiného je domácí politika, to je pod kontrolou globalistů a hlavně Berlína, pokud jde o civilní ekonomické řízení. To má na starosti Paříž a Berlín, ale zahraničně obrané systémy a politické zahraniční systémy má pod kontrolou americké centrum řízení v Praze. To vidíte na všech těch lidech, kteří jsou napojeni na americké různé think tanky, na International Visitors Leadership, všechny tady ty struktury a tady tyhle ty figury řízení jsou napojené na americké elity. Proto se nemůžete divit tomu, že budou jakési oslavy amerického svátku české státnosti, protože vznik Československa 28. říjen 1918, to byl triumf americké moci po podepsání Versailleské smlouvy. To, protože Československo vzniklo na základě vnitřního působení a osobního nátlaku amerického prezidenta Woodrowa Wilsona. Jinak by Československo nevzniklo. To byl jejich blok, jejich kůň politicky v tehdejším novém uspořádání Evropy po první světové válce. To by bylo na jinou diskuzi, takže oslavy v Riádu budou americké oslavy české státnosti. Takhle je to třeba tlumočit. Krásný. Další telefon. Hezký večer, se ve vysílání. Haló. Dobrý večer,
můžu mluvit? Ano, samozřejmě, říkám, že jste ve vysílání. Dobrý večer. Ano, tak tady Marek, já bych chtěl panu VK se vrátit k Ukrajině. Ano, incident s tím suchojem. Jestli náhodou, jak se teďka chystá to cvičení aliančních jednotek v listopadu, to znamená, jestli si pan VK myslí, jestli to znamená, že bezpečnostní nebo obranné složky Ruska budou uvedeny v nejvyšší pohotovost, raketové systémy a podobně, protože s tím chci taky navázat na prohlášení Stoltenberga, že ten když si prohlásil, že v případě nějaké provokace z Ruska jsou připravení koaliční jednotky tvrdě zasáhnout. A další věc je to, že na Ukrajině jsou soustředěný velké množství americké techniky, tankové divize, a jestli třeba nemůže dojít k útoku na Donbas a Luhansko a tím pádem nějaký takovýhle provokaci. Děkuju a budu poslouchat. Taky děkujeme. Naschledanou. Dějte se krásně. No, také děkuji za dotaz. No, podívejte se, k nasunování amerických zbraní dochází neustále, permanentně, a ty zbraně tam zůstávají. Jsou kumulovány a dochází k nasouvání amerických tankových praporů, jednotlivých vojáků, piloti se cvičí na ruských stíhačkách v majetku ukrajinského letectva. Takže, jako, víte, to, že prezident Ruské federace na Altajském fóru, ne teda na Altajském, ve Valdeji, že udělá takovýto výrok, že řekne, že Rusko použije jaderné zbraně, tak to je prostě, to je diplomatické šťouchnutí, ale velmi tvrdé a brutální, protože je už jasné, že Rusko už nemá kam ustupovat. Ten výrok Vladimira Putina je naprosto jasný. Rusko už je v pozici, že už nemůže ustupovat. Už tam nejsou ta slova o partnerech. Už je tam jenom o tom, že budou lítat rakety, když oni vystřelí první. Vladimir Putin řekl, že Rusko nepoužije preventivní jaderné údery, to znamená, že nikdy nepoužije rakety jako první, ale že ostře sleduje celý svět, odkud vyletí která raketa, tak mají systémy a čipy a prvky řízení na to, aby zjistili, kam ta raketa míří, kam dopadne, a aby podle toho zavčas, už po několika vteřinách po odpalu, aby ruská generalita věděla, kolik vlastních raket má odpálit proti nepříteli. A Rusko se nebude zdráhat jaderné zbraně použít, i když to bude znamenat celoplanetární katastrofu, a Rusko půjde do nebe, bude sice zničeno, ale půjde do nebe, protože zemřelo a bylo zničeno pro dobrou věc, ale zatímco útočníci, on řekl, chcípnou. Zdechnou je lepší překlad, že zdechnou. Že nebudou mít čas ani se prostě jako prosit za odpuštění a tak dále, že prostě zdechnou. No a tohle, když řekne prezident, no tak tím vysílá nějaký signál, to je jasný, protože už musí dát ten signál v této chvíli, protože už nelze nikam ustupovat. No ale znovu já říkám, já mám otazník nad tím, jestli to stačí, jestli už to nemělo přijít dřív třeba, takový ten výrok. Protože ve chvíli, kdy už jsou americké zbraně na Ukrajině, kdy už se tam piloti v tak vysokých funkcích, jako je podplukovník Národní gardy, když se tam učí na ruských stíhačkách lítat, no tak to už je hodně daleko. To už ty kroky zašly příliš daleko. To už je příliš daleko nastavené. A teď je otázka, co bude následovat dále. To znamená další cvičení. Zase, rozumíte, my jsme se k tomu nedostali. Došlo k dalšímu útoku na české vojáky v Afghánistánu, to jistě víte. A generální štáb armády České republiky honem přispěchal, aby uklidnil veřejnost České republiky, že to nebyla odveta Talibanu, nebyla. Ale samozřejmě, že to byla odveta Talibanu. Jistě, když to píše na islámských fórech.
Veka, já jenom tomu... chci říct, že se to píše na islámských fórech, se to píše na jejich diskuzních platformách, že velký Alách, že bezvěrce z pražské kotliny a tady to tam píšou prostě. No samozřejmě, že to tam je. A myslíte si, že oni vám to tam pustí? Že kdyby to někdo publikoval, tak by měl zákaz ještě vysílání, že publikuje z islámských stránek. Ale prosím vás, chápete, oni zabředli do války s Talibanem, protože byla velkohubá prohlášení a oni tam oddělali prý nějakého člověka, který měl za tím útokem proti 5 zabitým českým vojákům něco společného, takže oni ho oddělali. Prý to byli čeští výsadkáři. To je ta informace. A hned za 2 dny poté, nebo za kolik, to bylo ten časový odstup, přišla odveta a oni se teď snaží, mají stažené půlky, generálové na štábu a snaží se uklidnit českou veřejnost, že to ne, to nebyla odveta, to bylo čistě náhodné. Veka, jenom k tomu, jenom k tomu, prosím tě. Oni říkali velice hezky, dokonce ten Opata, nebo to říkal, jela kolona v první, druhý, já nevím, byli Američani, další ještě je do jinej a 6. vozidlo bylo právě to, které bylo náhodou napadeno. Ano. Jo, to je opravdu náhoda, takže, jako bázen. Prostě, 2 dny potom, prostě, co se chvástají, jak udělali odvetu. Přesně tak. Tak. Přesně tak. Oni si čekali, až projede to auto a až bude to české, s tou českou vlaječkou. Oni tam mají ten nátěr, ten obrázek, oni to znají, tu značku, jo, tohleto. A oni čekali, až pojede to české a odpálili to v blízkosti nebo vedle vlastně té kabiny toho českého obrněného auta. Takže čekali na to. A oni si myslí, že ti diváci, kteří se dívají na ty zprávy a poslouchají tyhle ty blemty, že jsou úplně debilní. Debilní. To znamená, že tomu uvěří, že to není odveta. Oni tak jako, že náhodou v té koloně trefili to české auto. Chápete? Já nevím, jestli ti vojáci pořád ještě platí, jako platilo dřív, že vojáci jsou zelené gumy a tak dále. Já si nemyslím, že všichni jsou zelené gumy a že by měli v hlavě úplně vymyto. To si nemyslím vůbec, ne. Je spousta vojáků, kteří prostě šli do armády kvůli tomu, aby chránili prostě zájmy České republiky. To jako říkám všechna čest. Ale někteří ty lampasáci, ty perly, které z nich vypadnou někdy, to byste prostě si museli dát jako facepalm, jo, to je prostě ruku na čelo a říct si, bože, ten je tak blbej, jo, a prostě jenom kroutit hlavu, protože co z nich vypadne, to je něco neskutečného. Že oni si fakt myslí, že ti diváci nebo posluchači jsou úplně blbí. Kdyby to aspoň se snažili utajit, že tam žádná kolona nejela, jo, ale přece to každý musí dojít, když tam jede kolona. Ono to nebylo na naše vojáky, protože ty jeli až 6. v koloně a náhodou se trefili. Takže tam kvůli tomu to náhodou nebylo. Tak, máme telefon. Můžu ho vzít, nebo Vítku, k tomu ještě něco chceš? Ne, právě, že aby jsme to uspíšili. Aby tam tak, telefon vysílání. Hezký večer, můžete mluvit. No, dobrý večer, zdravím všechny. Já bych tak chtěl poprosit to rozvinutí tématu, jestli v Americe, když americká veřejnost je vždycky háklivá na jejich jakékoliv ztráty, kdekoliv ve světě, tak jestli je naděje, že v Americe někdo zatáhne za záchrannou brzdu a trošku přibrzdí to jejich válečné štvaní, protože musí si být americká veřejnost taky vědomá, že by asi přišli hodně k úrazu. Tak to je v podstatě všechno. Děkuji, budu poslouchat. Aby to nejdřív musela veřejnost vědět, a nejenom americká. No. tak děkujeme. No, tak, co se týče... Ano, nashledanou, děkujem. Nashledanou. Tak. Véka. No tak co se týče nějakých ztrát, a když zahyne jeden americký pilot, tak to vůbec není žádná ztráta, když tam zahyne nějaký Američan v Afghánistánu a tohle to prostě jako s Amerikou nepohne. To musí být prostě nějaké počty, které už překročí nějakou míru. O tom nejde, ani dokonce nejde mluvit ani v číslech několika stovek. To prostě nemá tu sílu ovlivnit veřejné mínění ve Spojených státech. Ta psychologická hranice, a to vlastně bylo řečeno už tehdy v roce 2003 nebo 2004, myslím, že to bylo na začátku roku 2004,
ta psychologická hranice operace v Iráku, že je na hranici tisíce amerických vojáků. Tisícovka. To, že je ta psychologická hranice, kdy už Američané jako veřejnost začnou mít pochybnosti. To znamená, že dokud se to číslo nedosáhne, tak nikdo si toho nevšimne. 100 vojáků, 200 vojáků někde zahyne za nějaké časové období. To nikoho jako v Americe nepřesvědčí k tomu, aby začal třeba, nevím, organizovat nějaké pochody, protesty, kampaně. Kromě těch obligátních organizací, jako jsou protiválečné organizace, které protestují pravidelně každý týden, ale co se týče velké, široké veřejnosti, tak to by musely být opravdu americké ztráty v řádech tisíců, aby to vyhnalo více Američanů do ulic. Myslíš najednou? Protože jinak já si myslím, že už tam mají vůbec na tom středním východě... V určitém časovém období, to znamená, že když například by se ukázalo, že za nějaké období, třeba za 3 měsíce, zemřelo třeba 1000 nebo 1500 vojáků, to by bylo neakceptovatelné. Já mám ale takové... když je to rozložené třeba do více let, třeba za 2 roky zemře 1000 lidí, tak už to není takové, jo? Už to není takové. Vítko, ty máš asi tu informaci, tak já mám takový tušení, že právě jenom v Afghánistánu si už padlo teda přes 2000 amerických vojáků, se někde čet nedávno. Nemám info, ale kdyby... Za celou dobu teda. No, co 17 let, takže je to asi... No, přesně. Dobře, telefon žádný nemáme teď, tak máš tam něco ty, nebo... No, máme SMSku třeba nějakou, nebo zprávu, mail? Vůbec nic jiného tu není, ani do mailu nic, možná to lidé posílají jinam, ani na Skype. No, je už nějak práce vysvědčení, protože lidi píše. No, protože asi jako nezaznělo telefonní číslo, si Pavel neřek, tak jestli nevíte. Zaznělo, myslím, nebo nezaznělo, tak já ho tam šoupnu. Já ho tam šoupnu teďko ještě. Já jsem si pustil ten jingle, nebo ne? Už je tam. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Tak, jestli to nezaznělo, tak teď to zaznělo, takže teď můžeme čekat smršť telefonu a podobně. Takže snažte se, protože abyste zase potom nebyli všichni za 2 minuty 10 na jednou. Zatím nikdo nevolá. A to je taková blbá situace. Říkám, ani tu nemám žádné takové maily, akorát tady jeden se tady trošku rozčiluje nad tím VK, že nemusí stále všechno opakovat dokola, stále dokola a dokola. Stačí jednou, ne pětkrát. Je to horší. Z jedné malé informace uděláte hodinu a 12 minut 30 sekund, to spočítal z toho prvního to. No tak, ale asi tak. No. Ono s dvěma kameny, protože ano, jsou posluchači, já to jenom povím, že jsou posluchači, kteří nás poslouchají opakovaně a právě jim to může lézt na nervy, ale potom přichází a tady to vidíme právě, že nám volají stále noví a noví lidé, kteří nám dříve nevolali, to znamená, že získáváme stovky nových posluchačů, kteří to právě neslyšeli. Takže bohužel my se musíme nějakým způsobem vypořádat s tím, to opakovat, ale ne zase tak obšírně, ale prostě bohužel to musíme opakovat, že přicházejí stále noví a noví lidé. Jo, takže to je takový trošku, musíme se s tím nějakým způsobem vypořádat. Ano, a tady je jeden z nich, který právě zavolal, tak hezký večer, jste ve vysílání, povídejte. Haló? No, jste ve vysílání, povídejte, musíte poslouchat to, co slyšíte z telefonu, nikoli z rády, a to vypněte, pokud to máte, ano? Okay, tak. To je posluchač ze Slovenska, já mám jednu otázku. Tento týden jsem viděl film o Breivikovi, nějaký norský dokument, a vlastně jsem si uvedomil, že takéto analýzy od pana VK, Ja som nepočul ešte, takže ak by sa mohol k tomu vyjadriť, možno by som sa niečo nové, zaujímavejšie dozvedel. Takže o Breivikovi nejaké pozadie, o čom to bolo a vlastne nejaké nové informácie. Budem počúvať. Ďakujem. Do počutia. Taky díky. Ja nevím, jestli teď má cenu rozvádět úplne kam jinam. Tak bylo to dosť...
To je, no, já děkuji za dotaz, ale to je hodně komplexní, protože to je minimálně na 2 hodiny povídání a stejně to nezvládneme. A kauza Andreše Breivika je věcí v podstatě zahájení jakési evropské křesťanské intifády proti islamizaci Evropy. On je vlastně předurčen, že se stane mučedníkem jednoho dne, tak je to vlastně jakoby dáno a oni ho osvobodí, tak je, jako, že se mluví o tom, že bude omilostněn ve chvíli, kdy budou určité procesy nastavené a bude vyhlášen za svatého, protože odstranil vlastně děti a z plazence ďábla. Takhle se mluví teď dokonce i na těch fórech na Darknetu, se tam dělají různé petice, jaké procesy probíhají v Norsku. Odebírání dětí je proti křesťanskému právu rodiny, že ďábel převzal kontrolu nad oslem, nad královskou rodinou norskou. Určité zapojení v tom má i dokonce Vatikán, oni mu říkají císař jako císař pekel, že vlastně splozenec de facto, že je antikrist František, ale já bych tady mohl třeba i citovat některé věci, které jsme dostali do redakce od lidí, kteří jsou napojení na určité struktury, že k čemu došlo teď při jednom z posledních kázání Františka v Vatikánu. Já myslím, že tohle to není na tady to téma, to by bylo na dlouhou diskuzi, dlouhé povídání, nicméně se ukazuje, že Vatikán je zahalen, je ponořen do černého světla La Lumnegra a tam už není žádné světlo. To je to tragické, to je to zoufalé. Nicméně stejné světlo se rozprostírá nad oslem a celá země je potopená do světla, které je černé a které pohlcuje vlastně veškerou sílu takzvaného křesťanského národa a lidí, kteří jsou obklopeni nebo kteří ukotvují ty tradiční hodnoty rodiny, která by měla být chráněna. Proto si všimněte, že všechny tyto chorobné procesy proti rodině jsou laboratorně vždycky jako první vyzkoušeny v Norském království. Ano, přesně. Lebensborn, to znamená za druhé světové války, začal v Norsku Lebensborn. Tohleto, zkrátka v Norsku, to není náhoda. A proč Breivik si zvolil onu roli mučedníka, on měl ten manifest s tím křížem, vlastně tohleto všechno, tak ano, on se vydal vlastně na svatou válku a na zabíjení de facto splozenců, on takhle by to mohl definovat jako splozenců ďábla, protože ty děti, které vyrostly z černého světla, to znamená ty děti na ostrově Utoja, ty mládežníci socialistické strany, kteří tam byli postříleni, tak de facto z tohoto pohledu, z toho jeho manifestu se ukazuje, že on vlastně se snažil de facto zaútočit fyzickými prostředky proti nasunování řízení toho, čemu dnes říkáme neomarxistické řízení světa. To znamená nasunování neomarxismu. A součástí neomarxismu je právě islamizace životního prostoru. To znamená prosazování LGBT, multikulturalizace, inkluze a tak dále a tak dále. A on se rozhodl, že nepoužije cestu osvětovou, to znamená, jako používáme my na alternativě osvětová cesta, zpravodajská informační, ale on, že použije cestu násilnou bojovou. To znamená, rozhodl se bojově, násilně, prostě zabrání těm nasunováním, těm procesům neomarxizace norské společnosti. Ano, vidíme je všude samozřejmě, ale problém je v tom, že tohle je tak rozsáhlé komplexní téma, že to opravdu nedokážeme pokrýt v nějakých pár minutách během diskuze. Navíc máme telefon, takže hezký večer, ještě jednou Čestmír, tak prosím Čestmír. No ještě, Čestmír, zdravím vás. Já jsem taky pro, aby se to ještě furt stále opakovalo a mluvilo potom, protože vidíte, co dnešní mládež, anebo další, no má starší, vidíte to, že nevědějí nic třeba o tom, jo, kdo osvobodil naši republiku, pak když se jich dotázáte, tak každý řekne třeba Američani, jo, to samé, co se stalo 38. a další, že jo, 68. stupen, takže chce to opakovat, aby to lidi věděli.
A ten pán asi má teda dobrou paměť, tak si to pamatuje, ale musí se to říkat. Protože kdybyste vzali, já nevím, 100 lidí a takhle si jim dali třeba tu otázku, jako byla, že jo, a tohle, tak tam mluví úplně píč, ty věci blbý, no. Takže chce to opakovat, chce a pána se nezlobí. Když se mu to nelíbí, tak to vypne. Ještě, jo, sedm, je tak ještě sedm minut, Čestmíre. Na no dobrý, tak ahoj zatím. Tak, máme to. Co jsi říkal ještě? 7 minut na typí ještě, jo? Ještě tak dělej, tak dělej. Ahoj. Tak, máme to další telefon. Všechny, zbytek ne. Tak, já vemu rovnou do vysílání. Hezký večer. Ano, určitě. Tak, prosím. Jste ve vysílání. Ano. Jsem tam. Ano, jste tam. Vypněte si to rádio tam. Tak, takže dobrý. Prosím pěkně všechny posluchače zdravím asi tak přes 1:45 jsem se vrátil z Ukrajiny. A, výborně. Celou cestu, no byl jsem tam týden, a 2 dny rozdělení církve a tak dále, jaká je to prohra Ruska a já nevím, co bych ještě k tomu řekl. Mohl by DLK něco k tomu říci? Moment, tam šlo o to, jak si... Římskokatolická církev to tam nějaký, jak jsi se zřekla toho patriarchátu. Porošenko tam měl, Porošenko tam měl velký projev k národu, neumím moc rusky, jo, ale půlhodinový projev, aby zachovali všichni klid a že to v pořádku a že stát jako politika se nemá míchat do církve, ale lidi podpořte to, lidi chodili do kostelu, to bylo procesy, to jsem nikdy neviděl, no, já o té Ukrajině celku dost, kdysi dávno jsem jezdíval, ale tohle, co se tam dělo teďka, to jsem ještě v životě neviděl. A jinak jsem byl na západní Ukrajině a můžu vám říct, že ti lidé, to je fakt něco strašného, není možnost s nimi diskutovat, Rus je to špatný, i na západní, západní. Západní Ukrajina, jo. A řekl bych, že teda, nevím, co ten Rus teda těm Ukrajincům tam v západní Ukrajině, co jim provedl, jo, ale to není možné s nima vůbec o tom hovořit, jo, o politice. Jsou tam celku i rozumělí lidé, kterýma se stýkám. Rus je prostě špatný. Rus je špatný, co udělá Rus, co udělá Putin, nejsou nakloněni ani Spojeným státům, ale... Komu teda? Jak je to Rus, tak je to prostě všechno špatné. Ale hlavně ta církev tady mě zajímalo, co se tam dělá. Děkuji moc a děkujeme, skrénou. Tak, tak já. No, já děkuji za rozhovor, já vůbec nevím, to pro mě novinka, nějaké rozdělení. Jakože to bylo rozdělení čeho? Církve na 2 poloviny, nebo... Jak to nějaký ten patriarchát nebo patriarchát, co? Nějaký, ano, no, no, že ty nějaký zavrhli, nebo co právě ta ruská pravoslavná církev je nějak zavrhli v tu chvíli, nebo co? Já nevím, já taky tomu nerozumím, jak se mezi sebou hádají křesťané jako psi. To opravdu já nesleduju, pokud by někdo třeba poslal některé podklady, tak bych se do toho podíval, ale tohle to já fakt, to jde mimo mě, jako, tak to se omlouvám, ale o tom nevím naprosto vůbec nic. Ne, tady je vidět, jak ty křesťani prostě, protože to jsou taky křesťani, že jo, jak se mezi sebou prostě, mezi sebou rozhádaný jako psi taktéž. A to je taky špatně. No. Tak, další telefon, hezký večer jste ve vysílání. Ano, dobrý večer, Petra Zlatá. Petro, povídej, prosím, ale máš na to chviličku, tak se rozjeď česky. Já vím, já vás zdravím. Všechny zdravím, pana VK. Hlavně bych vás teda chtěla pozvat na zítřejší sraz, což asi je opakovaný trapný vtip. Myslíš, pana VK, že by si chtěla pozvat zítřejší sraz našeho svobodného vysílače? No všechny ostatní a hlavně pana VK, no. Čo, no, tak to nepůjde zítra, já jsem v Curychu, takže to jako se Curychu, vy jste Curyk, jako Curyk Prák. Curyk, ano. Dobře, tak jo, ještě něco jiného, prosím tě. No a zásadní otázka, jo, pozor. Váš názor, prosím, na primátora Prahy, jestli pan Pospíšil nebo pan Pirát. Aha, no, pan Pospíšil nebo pan Pirát, no.
Já si myslím, že to je, no VK, řekněme to samozřejmě. Úplně jedno. Pospíšil je podle mě ještě horší, protože ten je tady, no, není to jedno. Ten je tady od nás, tady z Valchy, Plzeň, Valcha tady pochází, takže pan Pospíšil, no a víme taky, že má trošku, je ten 4%, no tak já nevím, no. Dobře. No jednak, ale jednak je tam napojení pana Pospíšila hlavně na bývalého předsedu plzeňské teplárenské, že pana, no, Juračku. Jasně. A další mafiánské kmotry v podstatě v rámci Plzně, že my to budeme postupně dělat pořady o tom. Jo, ale jsou to zajímavé vazby, v podstatě on nominoval paní Bradáčovou i pana Zemana, že jo, nejvyššího státního, vrchního státního zástupkyni a tak dále. To znamená, tyhle ty vazby tam jsou především, že to je důležité sledovat, ale tak právě proto myslím, že to je jedno, jestli nějaký pirát nebo tohle, no. VK, co k tomu máš? Ano, to je tak úplně zbytečný, protože ty volby dopadly způsobem, jak dopadly, a prostě budou vládnout americké elity s různými, řekněme, vlivy na židozednářské spolky a s velkým vlivem, velmi podstatným vlivem na zájmy sudeto německého landsmanšaftu. A všechny tyto tři atributy jsou tak zoufalé a šílené, že opravdu nemůžeme o tom takto hovořit v těchto intencích, já bych si musel vzít další šumák. A to už bych celý asi vyšumám. To jako opravdu, no opravdu jako tak ne, protože to je tak jenom váš typ jako plus minus. Váš typ. Tak fajn, tak bylo všechno. Já myslím, že my radši, aby jsme nic netypovali, protože to je jejich hra, to oni si takhle nastavili a kdo tam bude, to je jeden za 18, druhý bez dvou za 20, takže to... No to chápu, no. Já vidím, jestli mohu, já k tomu, já vidím výborně, že to dopadlo v té Praze naprosto výborně. Protože tam se tak poperou, že to bude úplně, úplně paráda. Ty se mezi sebou musí poprat prostě, to není možný. Jo. To nebude mít takhle jednoduchý průběh, že si tam někoho zvolí, nějakého toho primátora. Ty se poperou jako psy. A to je výborný, to je přesně, si to zvolili Pražáci správně. A ta Vltava tam je hlavně, tak je. Ano, ano, tam se toho vejde dost. Tak, dobrý. Tak jo, díky moc, dobrý, Petruško. Zítra zítra nás srazu. Já jsem zapomněla. A, jasně. Mějte se. Ahoj, ahoj. No, tak jo, taky si mě hezky. Tak, výborně. Máme 10 hodin, tak jak se rozhodnete dál, žádný telefon další není momentálně. Tak to ustřihneme, dokud nebude další telefon, nebo jak to bude. budeme končit. Já se loučím se všemi, loučím se s tebou, Pavle, se všemi posluchači našeho svobodného vysílače i s čtenáři Euronetu i s tebou, VK. Přeju hezký víkend, případně poslech dalších pořadů svobodného vysílače a příští pátek od 19, respektive možná od 19, těch pár minutek nám odpustíte, tady budeme znovu zpátky a budeme přinášet další informace, postřehy, komentáře k aktuálnímu dění. VK. Já také doufám, že se opět uslyšíme, opět v pátek od 19 hodin, že budeme mít nová témata, že se budeme opakovat méně a méně, že budeme stále přinášet nová témata, že nebudeme muset být s nervama úplně pryč, takže doufám, že teď máte nějaké jiné pěkné záležitosti. Já vám přeji krásnou dobrou noc a uslyšíme se opět za týden, takže se s vámi se všemi loučím. Ještě VK chvilku počkej, prosím tě. Fajn. No, takže já se tak s váma taky loučím se všema. Ještě taky to běhá. V pořádku, nic se neděje, rád jsem to udělal. Já ještě naposled pozvu všechny posluchače a známí všichni tý na zítra na setkání, které bude probíhat v restauraci Kotva. Je to ulice Kledárnám 1 nebo Uledárny 1 nebo nějak na Bráníku. Takže přijďte všichni, budeme se na vás těšit. Mějte se hezky, nashledanou a zítra na setkání.